Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné páteční odpoledne, nebo spíše podvečer, vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. A vítám zde ve vysílání, tak jako tradičně, i milého hosta Jirku Froňka. Jirko, ahoj, ahoj, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, Jirko, jenom technická otázka, neslyšíš mě dvakrát? Ne, ale já sebe jo, tebe ne. Tak já to zkusím takhle tady trošičku stáhnout, mělo by to být lepší. Tak, vážení a milí posluchači, protože ve středu Studio Berlín neodvysílalo pravidelné zprávy, nebo pravidelný zpravodajský pořad Geopolitan, tak se vrhneme na jednu takovou událost, která se stala ve středu. Je to velice závažná událost právě nyní. Protože tam Arménec vjel v Berlíně do skupiny školáků a ty okolnosti jsou opravdu velice, už řekněme napováženou. Na berlínském Breitscheidplatz došlo opět k vážnému incidentu. Na místě zůstal jeden mrtvý a desítky zraněných lidí. Řidič vozidla, jak ho popisují německá média, 29-letý Němec arménského původu, k tomu se dostaneme, který žije v Berlíně, vjel ve středu dopoledne v centru Berlína do davu lidí, mezi kterými byli i školáci se svojí učitelkou. Na místě zůstal jeden člověk mrtvý, několik desítek lidí je zraněno, z toho mnozí vážně. Zda se jednalo o úmyslný čin nebo nehodu, stejně tak jako další okolnosti případu, policie stále vyšetřuje. Německá média několik hodin po incidentu uvedla, že jak je tradičně zvykem, pachatel je psychicky nemocný. No a my se na ten případ podíváme trošičku blíže, protože se nám zde opakují jisté záležitosti. Řidič vozidla, 29-letý Němec tedy, arménského původu, vjel ve středu ráno v 10.30 hodin v centru západního Berlína do davu lidí. Podle hasičů byl zabit jeden člověk, několik lidí bylo zraněno, někteří vážně. Policie uvedla, že bylo zraněno nejméně 12 lidí, z toho 5 z nich se nachází v ohrožení života. Dneska už jich je teda 7. A dalších 7 lidí je zraněno vážně. Hasiči původně hlásili 30 zraněných. Podle oficiálních informací policie a státního zastupitelství ve středu Němec, tedy arménského původu se jménem Gor H, vjel kolem 10. hodiny a 26. minuty na rohu ulic Kurfürstendamm, to je obrovská vlastně, řekněme, obchodní ulice, tam jsou samý obchody, a Rankenstraße s malým vozem Renault Clio na chodník, kde vrazil do skupiny lidí. Poté nasměroval auto na křižovatku a asi 200 metrů dále jel na východ na ulici, která se jmenuje Tautenzienstraße, kde najel do skupiny studentů a učitelů. Krátce před zatáčkou Marburgerstraße svedl auto znovu ze silnice na chodník, naboural jiné vozidlo, přejel Marburgerstraße a skončil ve výloze parfumérie Douglas. Podle dalších informací měl Gor H. jet vozem až 150-kilometrovou rychlostí. Poté, co tento 29-letý Němec arménského původu vjel vozem do skupiny studentů, zůstala na místě mrtvá jedna z učitelek. Učitelka pocházela z německé spolkové země Hessen. Se svojí třídou z města Bad Arolsen byla v onu inkriminovanou dobu v Berlíně na školním výletě. To potvrdila i hesenská zemská vláda. 7 dalších lidí skončilo s vážnými zraněními v nemocnici. 7 lidí bylo ošetřeno ambulantně na místě. Mezi zraněnými jsou převážně děti, které se účastnily školního výletu.
obchodě parfumerie Douglas, v jehož výloze vozidlo ukončilo svoji smrtící cestu, podle mluvčí společnosti nebyl nikdo další zraněn. Ale drama pokračovalo dál, protože tento 29letý Němec arménského původu se poté, co s vozidlem Renault Clio skončil ve výloze parfumérie Douglas, vydal na útěk. Ten se mu ale nezdařil, protože ho občané nacházející se na místě ihned zajistili a předali ho policii. Případ si okamžitě převzala zemská kriminálka, jak potvrdil policejní mluvčí Thilo Kablic. A teď se dostáváme k další zajímavosti, a to je identita onoho, můžeme říct, útočníka. K identitě tohoto útočníka totiž poskytla médiím informace berlínská senátorka vnitra Iris Sprangerová, která je od sociálních demokratů, která uvedla, že Gor H. obdržel v roce, a nyní pozor, 2015 v Berlíně německé státní občanství. Policii je dobře znám, jelikož byl v minulosti vyšetřován ve více jak 20 případech, zejména potom pro ublížení na zdraví, porušování domovní svobody a urážení. Berlínská senátorka ale ihned na Twitteru zveřejnila vlastní závěr, že se jednalo o zkratkovitý čin psychicky narušeného člověka. No a podle informací německé tiskové agentury, tento Arménec, tento uprchlík z roku 2015, řídil auto, které patřilo jeho starší sestře. Ve vozidle se našly plakáty o konfliktu v Náhorním Karabachu, které tedy média původně vykládala jako důkazy přiznání se k tomuto činu a v podstatě i jako motiv. Ovšem státní zastupitelství odmítá, že by zde podle dosavadních poznatků byla jakákoliv souvislost s trestným činem. Berlínské státní zastupitelství ve čtvrtek, tedy včera, uvedlo, že příčinou zločinu byla paranoidní schizofrenie. Proto bylo v tomto případě zažádáno o dočasné umístění pachatele na psychiatrické oddělení. Obžalovaný zprostil své lékaře povinnosti mlčenlivosti. No, a tento 29letý Němec arménského původu z Berlína je na žádost státního zástupce dočasně tedy umístěn na psychiatrickém oddělení. Je obviněn z jedné vraždy a 17 pokusů o vraždu. V jeho bytě byly nalezeny léky. Ve čtvrtek večer to oznámila na Twitteru generální prokuratura. Mluvčí státního zástupce již dříve uvedl, že existují důkazy, že zatčený 29-letý muž trpěl paranoidní schizofrenií. Ale pozor, mluvčí státního zastupitelství také potvrdil, že pachatel vjel do dvou skupin lidí úmyslně. Muž úmyslně najel vozidlem do první skupiny lidí na rohu Kurfürstendamm a Rankenstraße a poté do skupiny studentů a učitelů na Tautenzienstraße. Státní zastupitelství ho viní tedy, jak jsem říkal, z jedné vraždy a 17 pokusů. Původně hovořil státní zástupce o 31 případech, který tedy toho těch zraněných lidí. V několika případech však pozor, s ohledem na méně vážně zraněné osoby již nebyl úmysl zabíjet akceptován. Tak toto napsalo na Twitteru berlínské státní zastupitelství. A případ se stal v blízkosti místa islamistického atentátu z roku 2016. Tento otřesný čin se stal v těsné blízkosti pamětního kostela Gedächtniskirche, stojícího na náměstí Breitscheidplatz, kde v prosinci 2016 islamistický terorista Anis Amri vjel nákladním vozem na tamní vánoční trh a zabil tam 12 lidí. Dalších 70 lidí bylo tehdy zraněno. Tak, to je zpráva, o kterou jsem vás minimálně tedy o tu jednu nechtěl
ochudit. A Jirko, jestli chceš, tak se k tomu můžeš vyjádřit, než se dostaneme k dnešním dalším tématům. No tak mě hlavně šokuje, že existuje teda několik verzí, jo, jak kdyby tam nikdo nebyl, nebo kdyby se to prostě nestalo, jo, že nikdo v podstatě nedokáže s přesností určit teda, jak jel, nebo jakou rychlostí, jo, jestli prostě různý vyšetřovací verze, což je úplně nesmysl. Pak mají teda nějaký obvinění a v podstatě jakoby ho z části jakoby zprostí, jo, tím, že vlastně ty lidi měli štěstí, že je třeba nepřejel, no tak v podstatě je zabít nechtěl, jo. Mělo by to být samozřejmě naopak, jo, že se určuje jakoby ten úmysl, že jo, jo, a tady byl úmysl naprosto jasný, jo, je úplně jedno, jestli najel do lidí vlevo nebo vpravo, jo, prostě úmysl byl ten, že ty lidi chtěl samozřejmě přejet, jo, o té nemocnosti, no, tak to si můžeme tady vyprávět, že jo, každý, kdo tady nikoho znásilnil, zavraždil nebo popřípadně něco prostě spáchal strašného, tak v podstatě ho prohlásili za jakýhosi blázna, jo, za nemocného člověka, že za to vlastně ani nemůže, jo. A to mi teď jakoby vyvstalo vlastně, že nějaký vlastně tři Arabové nebo imigranti, nebo já nevím, co to bylo, tak tady vlastně ve Varech znásilnili, nebo jeden znásilnil jednu holku a druhou vlastně se pokusil zavraždit a je ticho v opěšině. Jo. Já vůbec nevím, jak to dopadlo. A jo, a to byl prostě zločin ve vlastním městě, jo, což mě jakoby taky přijde dost divný, že se o tom nemluví vůbec, jako kdyby ten případ se nestal, jo, prostě je to zametený pod kobercem, takže já vůbec nevím, jak tohle to trestní řízení jakoby probíhá, nebo jestli proběhlo, nebo jestli taky to byl teda nemocný člověk a poslali ho na týden vyležet na psychiatrii, já fakt nevím, jo, fakt nevím, jo, a tenhle ten případ v podstatě jakoby je to samý, jo, zase za měsíc, jo, nikdo nebude vědět, co se stalo, jo, a prostě ten pacient, nebo ten, tady ten nemocný člověk prostě najednou jakože zmizí, jo, a zase se to zamete pod koberec, jo, takže tohle si o tom myslím já. Tady ještě je jedna taková zajímavost, že německý deník Welt, myslím, že to byl Welt, napsal k tomu, že politicky bylo rozhodnuto o tom, že ten člověk je psychicky nemocný a že politická elita německá nebo političtí představitelé němečtí jsou tedy otřeseni. Je to v podstatě neustále se opakující právě zametání faktů pod koberec z čistě politických důvodů. Takže to jenom k tomu. Tomuhle tomu samozřejmě asi už se další podrobnosti moc dovídat nebudeme, protože podle mého názoru to dopadne tak, jako to dopadlo vždycky s takovýhlemi, řekněme, nemocnými lidmi, jo, že je zavřou do blázince, nebo teda řekněme spisovně na psychiatrii a slehne se po nich mediálně, myslím teďkon tedy zem. Takže to je k tomuhle tomu případu ode mě zatím všechno, jinak kdo chcete, na YouTube i na Twitteru jsou toho spousty videí, některé ty videa jsou opravdu ne zrovna pěkný, protože se tam přeci jenom jednalo o děti, dospívající děti, byla to desátá třída, jako kdyby u nás v České republice měla základní škola 10 tříd, tak zhruba v tom věku ty děti prostě, a on cíleně do nich tam skutečně narazil a ty záběry jsou otřesný. Takže přejdeme nyní k našim plánovaným tématům, odbornějším, ale než k ním přejdeme, tak jen pro posluchače, dnešní vysílání se nám může vzhledem k tomu, jak je to téma obsáhlé, trošku prodloužit. Nicméně samozřejmě telefon číslo 608 065 958
je připravené pro vaše SMS-kové dotazy. A podle toho, jak nám to samozřejmě časově vyjde, to rozložení toho dnešního pořadu, tak budete moc i volat. Já vám potom povím, kdy, od jaké doby. Tak, Jirko, dneska tedy samozřejmě to, co zajímá naše posluchače nejvíc asi, tak je budoucnost, zejména ekonomická budoucnost, a já začnu prvním příspěvkem, kterým je krok Evropské centrální banky. A to si trošičku rozebereme, nebo spíš o tom se trošku asi rozpovídáš ty. Protože Evropská centrální banka plánuje v červenci zvýšit úrokové sazby o žádná celá 25 procentního bodu. No a Evropská centrální banka, jak všichni víme, tak dlouho s tím zvyšováním úrokových sazeb váhala. Nyní hodně rychle mění kurz. Poprvé po 11 letech chce centrální banka znovu zvýšit úrokové sazby. Vysoká inflace si totiž vynucuje protiopatření. Evropské měnové orgány na rekordní inflaci tedy reagují po 11 letech prvním zvýšením úrokových sazeb. Evropská centrální banka na svém příštím červencovém zasedání oznámí první zvýšení sazeb. Ta by měla stoupnout o žádná celá 25 procentního bodu, jak oznámila ve čtvrtek, tedy včera právě ECB. Klíčová úroková sazba zatím zůstane na rekordním minimu 0%, a banky budou muset i nadále úročit prostředky, tak říkajíc zaparkované u Evropské centrální banky, žádná celá 5% nebo 0,5%. Prezidentka Evropské centrální banky Christine Lagarde slíbila, že negativní úrokové sazby ukončí do konce září. No a Rada guvernérů Evropské centrální banky zároveň na svém výjezdním zasedání v Amsterdamu rozhodla k 1. červenci o ukončení čistých miliardových nákupů dluhopisů. Centrální banka ve svém dlouhodobějším výhledu měnové politiky, takzvaný Forward Guidance, deklarovala ukončení těchto nákupů jako předpoklad pro zvýšení úrokových sazeb. V posledních týdnech se tlak na evropské měnové hlídací psy, ono se tomu tak skutečně říká, po letech ultravolného kurzu výrazně zvýšil, aby změnil kurz a omezil rekordně vysokou inflaci zvýšením úrokových sazeb. V eurozóně byly spotřebitelské ceny v květnu 2022 o 8,1% vyšší než ve stejném měsíci loňského roku. Podle předběžných údajů vyskočila meziroční míra inflace v největší evropské ekonomice, tedy v Německu, v květnu na 7,9%, což je nejvyšší úroveň za posledních 50 let. Evropská centrální banka dále usiluje o střednědobé stabilní ceny s roční mírou inflace 2% v měnové oblasti 19 zemí. Vyšší míra inflace snižuje kupní sílu spotřebitelů, protože si pak za 1 euro mohou dovolit méně nakoupit. Inflaci už měsíce táhnou především rostoucí ceny energií, které v souvislosti s konfliktem na Ukrajině opět prudce vzrostly. Růst cen také způsobují problémy v dodavatelských řetězcích. No a před čtvrtečním zasedáním Evropská centrální banky očekávali ekonomové sérii zvýšení úrokových sazeb Evropské centrální banky v tomto roce. Do konce roku by depozitní sazba mohla vzrůst až na plus žádná celá 5% a hlavní refinanční sazba by mohla dosáhnout úrovně žádná celá 75%. Ostatní centrální banky jako Fed, tedy Federální rezervní systém USA,
nebo Bank of England již své klíčové úrokové sazby několikrát zvýšily. Praxe však ukázala, že bude chvíli trvat, než se vyšší úrokové sazby dostanou ke střadatelům. Tak, Jirko, co říkáš na to, že Evropská centrální banka zvyšuje úrokové sazby právě o žádná celá 25%? Tak samozřejmě tohle je jenom prvním jakoby z pokusu, jo? To je prostě první vlaštovka, protože ekonomové nebo takzvaní odborníci tak hovoří o tom, že v podstatě inflace bude probíhat minimálně do konce tohoto roku. Jo? Tudíž počítá se s tím, že prostě bude mít nějakou hodnotu, jo, a tyhle ty vlastně postupní kroky, které oni dělají, tak jsou v podstatě logický a mělo by to vést k zastavení vlastně té inflace, jo, ale podle mýho názoru tak k tomu nedojde, protože samozřejmě jenom úrokovejma sazbama a jo, prostě nějakýma takovýma dle kvazi řešeníma, tak v podstatě tu inflaci nezastaví. Jo? Tady samozřejmě je spousta věcí na řešení. Jo? Hovořil jsi teda o energetice, tak tam je to naprosto jasný. Pakliže vyrábíme elektřinu za pár halířů a nakupujeme ji pak v řádu 7 korun na zpátek, jo, přes německou lipskou burzu, tak samozřejmě tím, že zvýší banka vlastně úrokový sazby, no tak tím v podstatě jakoby tu inflaci na té energetice absolutně neovlivní. Jo, pak si hovořil, já jsem si totiž nic ani k tomuto tématu nepřipravoval, protože není vůbec proč. Já jsem si otevřel náš článek z října minulého roku a vlastně zjistil jsem, že jsme to tam přesně tohleto říkali, jo, to, co se teď právě momentálně děje. Ano. A říkal si, že Německo má inflaci někde okolo 8%, takže samozřejmě netýká se to jenom Německa. Amerika je na tom obdobně, ta je někde, myslím tím samozřejmě Spojené státy americké, tak ta je vlastně okolo 9% jejich inflace. My jsme 9. s nejvyšší inflací v Evropě a máme v podstatě jakoby inflaci teď momentálně 16%, jo. Oni všichni se jakoby hroutili, když bylo nějakých, já nevím, 7, 8, říkali, no to je hrozný, my jsme počítali s 2%, jo, a my jsme říkali, že to dál jakoby samozřejmě poroste, protože čím více ta krize, nejenom teda v energetice, ale i v potravinářství, v nákupu v podstatě všech energií, včetně teda benzínu a nafty a tak dále, všechny tyhle ty krize se prohlubujou, jo, a čím větší ta krize je, tak tím větší pak je i tlak na ty ceny a spotřebitele, jo, takže tohle se dalo čekat a s tím, že vlastně oni předpokládají, že do konce roku to bude pokračovat, tak já se vůbec nebojím říct, že tady se bavíme někdy ke konci roku o inflaci třeba 30%. My se k tomu samozřejmě dostaneme a to právě v souvislosti s děním ve Spojených státech amerických, protože tam je opravdu, se dá už říct, ta situace těsně před zhroucením. A pro nás je to taky samozřejmě důležitý, protože rok 1920, teď mi Jirko pomož, 8 nebo 9 byla to obrovská, ten krach burzy, tak to se... 8. Jo, tak to se samozřejmě, to byla jak lavina právě i v Evropě. A my jsme nyní stojíme před mnohem horší lavinou. Ale jak jsem říkal, k tomu my se dostaneme posléze, protože to jsou velice závažné informace. Tak, Jirko, ještě prosím tebe jenom, teda to je spíš otázka ode mě k tobě,
proč zrovna, nebo takhle, žádná celá 25 procentního bodu. Je to hodně nebo je to málo? No, je to samozřejmě málo. Jo. Mm-hmm. A protože tohleto tu inflaci opravdu zbrzdí jen minimálně. Ale zase na druhou stranu v podstatě zůstane, řekněme, ten finanční sektor jako bankovní, tak poměrně jakoby furt pružnej. Jo? Pakliže by úrokový sazby vylítly do nějakých nesmyslných čísel, tak samozřejmě bankovní systém se začne tak nějak jakoby zastavovat, jo, zamrzne a místama se může v podstatě i zhroutit, protože najednou vylezou veškerý ty problémy. Třeba tohleto připomíná silně tu recesi v roce 2008, jak měli vlastně v Americe, jo, to byla takzvaná ta realitní. Jo, teď si představ jednu jakoby jeden příklad, jo. Já si koupím nějakou barabiznu, dám za ní, já nevím, 10 milionů, jo, budu mít nastavený nějaký splátky, to je úplně jedno, a oni přijdou a řeknou, no tak splátky se ti strojnásobily, jo, a já řeknu, no dobře, tak víte co, já na to nemám, takže si tu barabiznu vemte, jo, banka přijde, si vyzvednou tu barabiznu, na kterou mi půjčila vlastně 10 milionů a zjistí, že má momentálně hodnotu 1,2 milionu. Co to znamená pro banku? Za A, bude mít velký problém to prodat, a za B získá vlastně nemovitost, která nemá absolutně hodnotu. Za C v podstatě přišla o nějakých 8 milionů jednotlivých vkladů. A tímhle tím přístupem by se vlastně banky dostaly do nesnází. Takže oni zas až tak ty úrokové sazby zvedat nebudou, a to právě z toho důvodu, že by třeba se objevilo velké množství rizikových nemovitostí, jo? Že půjčují vlastně obrovský částky na nemovitosti, které tu hodnotu nemají. Takže nejenom, že by to poškodilo realitní trh, ale samozřejmě i ten bankovní. Jo? Mm-hmm. Tak. To je ten důvod. My jsme nakousli i samozřejmě téma energií a na ty se teďkom podíváme trošku blíže, protože to je taktéž to, co nás všechny zajímá. Zajímavou informací je skutečnost, že ukrajinská krize v rámci tedy vysokých cen energií v podstatě nehraje vůbec žádnou roli. A nyní si povíme, proč tomu tak je a co skutečně jsou ty důvody, proč jsou energie tak drahé. Ceny surovin na astronomických úrovních způsobují nejistotu po celém světě. Inflace dosáhla tedy kolem těch 7%, jak v Evropě, tak ve Spojených státech. Ono je to samozřejmě už o 1% víc, což je úroveň nevídaná za desítky let. Evropští spotřebitelé se potýkají se ztrátou kupní síly, srovnatelnou se ztrátou po ropných otřesech v 70. letech. Ekonomické zotavení z pandemie nyní pokulhává a přízrak stagflace straší rozvinuté země od Evropské unie až po Japonsko. Dalo by se předpokládat, že hlavní příčinou růstu cen energií a komodit je válka ruského prezidenta Vladimíra Putina na Ukrajině. Ostatně Rusko je největším světovým exportérem ropy a ropných produktů. Produkuje spolu s Ukrajinou třetinu světového exportu pšenice a ječmene. Existují však dva platné důvody, proč o tomto vysvětlení lze silně pochybovat. Tak za prvé. Ta takzvaná válka nevedla k rozsáhlému přerušení dodávek ropy, plynu nebo jiných základních komodit, alespoň zatím. Samozřejmě, že pouhé očekávání trhů, že hrozí nedostatek, může stačit k tomu, aby se ceny posunuly výše. Zatím se však takové očekávání zdá jen stěží oprávněné.
ano, dodávky pšenice z Ukrajiny byly zastaveny a letošní sklizeň je ohrožena, protože ukrajinští farmáři nejsou schopni obdělávat svá pole. Ukrajina ale produkuje jen asi 3% světové pšenice. Rusko sice vyrábí 11%, ale výroba i export jsou stále zachovány. Kromě toho, zatímco Rusko pohrozilo, že přeruší dodávky plynu takzvaným nepřátelským státům, pokud nebudou platit v rublech, tedy ultimátum, které Evropa zatím odmítla, i když, jak jsme měli v těch předminulých zprávách, tak Němci už jsou svolní s Italama v rublech platit, existuje jen malá známka toho, že by se ruská ropa nebo jiné komodity stahovaly z trhu. U většiny komodit by válka neměla ovlivnit nabídku. No a druhým důvodem pochybovat o tom, že tato válka je zodpovědná za dnešní vysoké ceny komodit, je to, že k většině zvýšení cen došlo již před tou takzvanou invazí. Index cen komodit Mezinárodního měnového fondu zůstává pod svým maximem z roku 2008 a pohybuje se poblíž úrovní z let 2012 až 2013. A ceny plynu na spotovém trhu jsou zpět na té takzvané předválečné úrovni. Na konci loňského roku, nebo z konce loňského roku, kdy jen málo kdo očekával rozsáhlou invazi na Ukrajinu. Ceny ropy od začátku války vzrostly, ale jen o mírných 20%. Přestože ceny zemního plynu přitahovaly větší pozornost, protože přímo ovlivňují účty za vytápění domácností, ceny ropy jsou pro Evropu mnohem důležitější, protože hodnota dovozu ropy je tradičně asi pětkrát vyšší. Pokud válka na Ukrajině není zodpovědná za vysoké ceny energií a komodit, co to tedy potom je? Jedním z faktorů by mohlo být to, co ekonomové nazývají takzvaným prasečím cyklusem. Termín sahá k fenoménu pozorovanému v dánském vepřovém průmyslu. Když byly ceny vysoké, farmáři chovali více zvířat, což vedlo k převisu nabídky, který v následujícím roce snížil ceny. Takže farmáři chovali méně zvířat, která se pak prodávala za vyšší ceny. Stejně tak, když jsou ceny komodit vysoké, existuje větší motivace investovat do průzkumu a do těžby. Když jsou však ceny relativně nízké, jako v posledních letech, ziskovost takových investic klesá, což má za následek nižší produkci a vyšší ceny v pozdějších letech. No a skutečně, Mezinárodní energetická agentura poskytla přesvědčivé důkazy, že roky nedostatečného investování do průzkumu snížily výrobní kapacitu. Pokles poptávky v roce 2020 způsobený recesí COVID-19 tento vývoj zamaskoval. Ale jak se Evropa, Asie a USA začaly silně zotavovat, nebylo dostatek volné kapacity k pokrytí rostoucí poptávky. To vytvořilo tlak na růst cen v roce 2021. Dalším faktorem, který mohl přispět k vysokým cenám energií a komodit, jsou rostoucí investice v oblastech životního prostředí, sociálních věcí a správy věcí veřejných. To nese zkratku ESG, které stále více vedly investory k tomu, aby se bránili financování průzkumu a rozvoje fosilních paliv. Doufají, že odepření kapitálu průmyslu fosilních paliv omezí produkci a podnítí pokrok směrem k zelené,
uhlíkově neutrální ekonomice. Samozřejmě, že se zde nebavíme o ničem jiném, než o slavném Green Dealu. Tento jev se vyskytuje především v západních zemích, zatímco počáteční investice velkých západních ropných a plynárenských společností mezi lety 2015 a 2020 klesly téměř o polovinu, investice mezi producenty na Středním východě zůstaly stabilní, no a v Číně tak tam rostly. Všichni tito výrobci mají stejné cenové pobídky, ale pokyny ESG podléhají západní společnosti. Pochopení toho, proč jsou ceny vysoké, je nezbytné pro vytvoření správné politické reakce. Pokud za vysoké ceny může válka, bylo by politicky obtížné odmítnout cenové stropy a velkorysé kompenzace, které by spotřebitelům a podnikům pomohly se s tím vyrovnat. Navíc by se dalo doufat, že po skončení války ceny opět klesnou. Pokud jsou však vysoké ceny komodit výsledkem toho takzvaného prasečího cyklu a zvýšené odpovědnosti ESG, vysílají trhům vhodný signál. Ve skutečnosti mají pravidla ESG vést k vyšším cenám. V takovém případě se ekonomika musí přizpůsobit nové úrovni zpřísnění a spotřebitelé by neměli být kompenzováni za ztracenou kupní sílu. Tato vysvětlení se samozřejmě vzájemně vůbec nevylučují. Všechny tři faktory, prasečí cyklus, normy ESG a válka, pravděpodobně přispívají k vyšším cenám komodit. Cenové trendy před invazí však naznačují, že válka je naprosto vedlejším faktorem. Politicky je vysvětlení, že válka jen málo zvyšuje ceny, nepohodlné. Pokud by byla na vině, zbavilo by to spotřebitele a vlády zodpovědnosti za přizpůsobení, přičemž první by dostávali kompenzace a druhé by měli větší rozpočtové deficity. Objektivně ale dává smysl vysvětlení, že za to nemůže válka, ale spíše onen prasečí cyklus a normy ESG. Tato deklarace je tedy tou, která by měla diktovat odpovědnou politickou reakci navzdory bolesti, kterou by tato reakce mohla obnášet. Tak Jirko, co říkáš na takto popsanou situaci ohledně tedy zvyšujících se cen právě těch energetických komodit, protože tam v tom příspěvku zazněly dvě zásadní věci. Koronavirová krize a samozřejmě ta takzvaná válka na Ukrajině. Takhle, ono těch faktorů je hodně, jak už jsem vlastně o tom hovořil. Já to vezmu trošku z jiného soudku. Jo? Ona třeba inflace tak je způsobená taky tím, že prostě během toho koronaviru se prostě neřízeně prodávaly dluhy, dluhopisy, jo, prostě stát, jo, a nejenom ten náš, tak se prostě enormně zadlužoval a tak dále, jo, čímž pádem prostě teď se nám to postupně vrací, jo, nevím teda, jestli kdy nastane vlastně jakoby stagnace té inflace a pak se to jako vrátí do normálu, jestli se vrátí do normálu, otázka, to já jako teď tady jako ve svý skleněný kouli nevidím, ale co můžu říct třeba ohledně toho plynu, tak absolutně to nesouvisí s válkou, jo? Čímž můžu jako potvrdit to, co jsi říkal, protože my jsme se už o tom bavili téměř před rokem. Jo, a výsledek vlastně ve srovnání s loňským jakoby dubnem, jo, a dubnem letošního roku, tak je v podstatě zvýšení cen o 400% na dovozu například plynu, jo, a mně přišlo celkem úsměvný, že teď zrovna přistál nějak nebo přistane návrh Fialovi
od nějakého človíčka z ANA, který teda chce dělat ten sociální program na to doplácení těch energetických jakoby ztrát, jo, aby lidé nepadali do takzvané energetické chudoby, jo. Že stát bude prostě nějakým způsobem přispívat a sanovat to navýšení, jo, ale má to velký ale a je to trošku, chce to mít takzvaně Filipa, jo. Oni totiž, stát říká, že bude kompenzovat energie v rámci jakoby inflace. To znamená, pakliže my máme teď 16% inflaci a stát by nám kompenzoval 16% na energiích, tak v žádném případě samozřejmě to těch 400% neudělá. Jo, to je potřeba si uvědomit, že veškerý tyhle ty sociální, nebo ne sociální, ale jakoby řešení ty energetické chudoby, tak absolutně se minou účinku. Jo. Oni v podstatě, když někdo platí 40 tisíc za plyn za rok, najednou platí 200 tisíc a jako přijde stát a řekne, no a tady máte těch jako 15% slevu, jo, no, takže zaplatíš 100 tisíc a seš teda jakoby OK, jo. Není pravda, protože furt seš jakoby minus 60, jo, stát ti něco málo jakoby přispěje, ale na druhou stranu to absolutně nevyrovná jo, prostě tu spotřebu té energie. Jo, v podstatě dostaneš jenom zlomek, jo, a tímhle stylem oni jakoby chtějí napravovat inflaci. Samozřejmě, že to prostě nejde, jo. Neudělají to, protože to prostě jednoduše nejde, jo, matematicky. Každý člověk, který si to umí spočítat, tak zjistí, že v podstatě stát mu téměř nepomůže. Jo, spíš, jak říkám, řešení je to, že bychom měli teda smlouvit třeba s Ruskem, protože ten dodává 50% do Evropy plynu a za nějakou solidní cenu, pak bychom teda se mohli bavit o tom, že udržíme si ty ceny dole, jo, což se teda nestane. Nikdo samozřejmě s Ruskem teď spolupracovat nechce, krom teda Německa, které má ty dlouhodobé smlouvy. Ty dlouhodobé smlouvy drží, kupuje plyn za šestinu ceny, která je na burze, a vesele nám ten plyn za v podstatě šestinásobek prodává, protože Češi začali totiž bláznit, že žádný plyn najednou nebude, a začali hromadně, a to nejenom Češi, abych jako nebyl úplně jako sebemrskač, jo, ale prostě většina Evropy začala bláznit, že nebude prostě plyn a že ho musí narychlo koupit. A ne, že ho koupí za nějakou solidní cenu, jo, ale oni ho nakoupí prostě za tu nejvyšší, která teď je, jo, hlavně, aby ten plyn byl. A je jedno, kolik bude stát, což je samozřejmě nesmysl, protože čím větší je poptávka, tím vyšší je cena, jo, a pakliže prostě stát je na tom zoufale tak, že se snaží jakoby nabudit dojem, že se chce postarat o vlastní lidi, tak v podstatě pošle do energetické chudoby ještě rychleji, než kdyby prostě svý kroky nějakým způsobem uvážil, jo. A jediný vlastně, koho my dotujem, opravdu jakoby energeticky dotujem vysloveně, tak je Německo. Jo, my to Německo prostě živíme. Ať se to někomu líbí nebo nelíbí, prostě Německo koupí, já nevím, za 1 euro, prodá nám to za 6, my mu ještě poděkujeme, řekneme, jo, úplně bomba, díky, že jste nás zachránili zase. Jo, Německo, jak to umí prostě zachraňovat v tom 20. století, to bylo jasně vidět, jo, jak prostě tu Evropu dokáže zcelit a spojovat a zachránit, samozřejmě s velkou mírou ironie, tak v podstatě dneska nás zachraňuje taky, jo. Jo, jenom s tím rozdílem teda, že nakupuje teda za to 1 euro, my mu za to platíme 6, jo. A ještě jsme tak
vysloveně hloupý, protože za pár halířů rozesíláme v podstatě naší elektřinu na burzu, kde se na tom nakapsujou jiný a naspátek si ji kupujeme v řádu 7 korun. Jo, co to je za nesmysl? A pak přijde prostě energetický náš v podstatě monopol, jo, a řekne, no tak já zdražuju, no teď prostě je hlad, takže si připlatíte za elektřinu o 100%, jo. Takže tamhle jakoby 100% za elektřinu, 400% za plyn, jo, což je prostě obrovský, enormní zvýšení cen energií. Na lidi to prostě opravdu je jak rána kladivem. Jo, já si to jinak neumím v podstatě ani představit. A pak přispěchá prostě vláda, která tady roztáčí nějakou inflační spirálu, jo, díky svý prostě hlouposti a přehnanosti vlastně v těch akcích s covidem, tak teď najednou přijde s nějakou záchranou, že prostě nám zasanuje 10% a myslí si, že prostě to bude takhle jako v pořádku. No samozřejmě, že nebude. Jo. A pokud by někdo hledal ty peníze, kde jsou, kde jsou ty peníze z těch dluhopisů třeba, tak jako odpověď je naprosto jasná, že jo, rozdali si ji na vejplatách skupiny obyvatel v Čechách a nebo proletěli komínem, protože ty miliony těch vakcín nesmyslných, který vlastně nakoupili do takzvaně do foroty, jo, no tak propálili komínem, protože nikdo to nechce. Proč by to taky chtěli, že jo, k čemu? Jako teď každý ví, že covid byl prostě jenom jakási hra, jo, a oni v té hře dál pokračujou. Prostě teď dobře válkou, jo, teď máme tady válku, jo, všichni starejte se o válku a vůbec se nekoukejte na nás jako to, co děláme, jo? Mm-hmm. Tak, já jenom k tomuhle tomu doplním. Já jsem poslouchal a jsem to sdílel na Facebooku video předsedy SPD Tomia Okamury, on tam o tomto mluvil. A on tam řekl pro mě jednu velice znepokojující věc, ale věc, která potvrdila to, co já v podstatě tady říkám už od roku 2015. A to, že ta naše závislost na Německu a to cpaní se českých politiků do německých zadnic se nám jednou vymstí. A taky vymstilo. Protože podle toho, co tam zaznělo v tom videu, tedy Tomia Okamury, tak česká vláda nějak měla požádat nebo chtěla po Němcích, aby se ta česká energie přestala prodávat přes tu německou, řekněme, lipskou burzu, přes tenhle ten podvod, který byl udělaný stejně jenom proto, aby nás nebo z České republiky Němci strhali prachy. A odpověď Německa byla taková, že jakmile my přestaneme obchodovat na lipské burze, k čemuž nás nikdo, jak si Jirko říkal, již v jednom z vysílání nemůže nutit, takže nám, takže nám přestanou dodávat plyn. Já jako, pokud bych byl politik, vrcholný představitel státu, tak řeknu Němcům, no tak my vám na ten plyn kašlem předraženej, nám to vůbec nevadí. Domluvil bych si s Ruskem přímo dodávky přes ty dlouhodobé kontrakty, tak jak to stejně má 6 nebo 7 zemí v Evropské unii. A v podstatě ten plyn by se bral přes Slovensko, protože tam jde taky plynovod, takže tam by to nebyl vůbec žádný problém. Nicméně politika ODS a ČSSD nás uvrhla právě do pašátu Německa a toto je výsledek. Já jsem naprostým zastáncem toho, aby ať je politická, řekněme, nebo ta vojenská situace s Ukrajinou a podobně, ať je jakákoliv,
tak jsem naprostým zastáncem toho, aby Česká republika měla zajištěné dodávky komodit, právě jako je ropa, plyn z Ruska, a to v rámci dlouhodobých smluv. Proč? Z jednoho prostého důvodu. Protože stejně se do Evropy i přes embarga, i přes to, že by, kdyby se vlastně uzavřely všechny ropovody a plynovody, tak stejně se bude do Evropy ten ruský plyn a ropa dovážet. A my si ho stejně koupíme. Ovšem, třeba i za desetinásobek ceny. Pořád to bude ale ruský plyn a ruská ropa. A jak jsem na to přišel, to vám řeknu nebo uvedu právě v následujícím příspěvku. Jak Rusko obchází ropné sankce? Rusko je na částečné embargo Evropské unie na ruskou ropu již zjevně velmi dobře připraveno. Země totiž nachází, tedy Rusko, stále více způsobů, jak tyhle sankce jednoduše obejít. Po výrazném dubnovém propadu těžba ropy a export v květnu opět vzrostly, jak uvádí média. Včetně plynového kondenzátu zvýšilo Rusko v květnu těžby ropy o 5% oproti dubnu na 43,1 milionu tun. To uvádí moskevský obchodní deník Vědomosti. Ve srovnání s předchozím rokem však výsledek představuje pokles o 2,5%. Tato média píší, že se zvýšil i export, aniž by uváděl přesná čísla. Ruský ropný průmysl zaznamenal největší pokles produkce a prodeje v dubnu poté, co USA a Velká Británie uvalili embargo v důsledku konfliktu, tedy na Rusko v důsledku konfliktu na Ukrajině. Evropská unie se také dohodla na částečném embargu na ruskou ropu. Polovina ruského exportu ropy zatím směřovala do Evropy. Podle té zmíněné zprávy, tedy Rusko, aby alespoň částečně vyrovnalo ztráty, mění své exportní trasy. Vývoz do Indie by tak prý mohl stoupnout na rekordní úroveň 900 tisíc barelů denně. Čína by také mohla v nadcházejících měsících nakoupit dalších 400 tisíc barelů ruské ropy denně vzhledem k velkým slevám, které jsou moskevské ropné společnosti nuceny nabízet. Rusko v současné době neposkytuje žádné oficiální informace týkající se objemů těžby ropy. Informace o této a mnoha dalších statistikách byly před veřejností utajněny krátce po začátku tedy té války na Ukrajině. No a co přináší to částečné embargo Evropské unie na ruskou ropu? Částečné embargo Evropské unie na ruskou ropu se týká pouze lodní dopravy, protože maďarský premiér Viktor Orbán v týdnech vyjednávání s unijními partnery prosadil, že dodávky ropovodem jsou z embarga vyjmuty. Očekává se, že postupné embargo se do konce roku dotkne asi 90% celkového dovozu ruské ropy do Evropské unie. Ale největším dopadem 6. sankčního balíčku Evropské unie by mohl být zákaz pojištění dodávek ropy z Ruska, jak uvádí Wall Street Journal. Pojištění takových lodí je v EU zakázáno bez ohledu na to, kam se ropa na světě přepravuje.
No a jak tedy Rusko ty ropné sankce přímo obchází? Stejně tak, jako předchozí sankce Rusko odrazilo, Moskva je opět o krok napřed před novými sankcemi Evropské unie proti ropě, jak uvádí Wall Street Journal. Protože přepravci a rafinéři jsou zjevně v maskování původu ruské ropy velmi zběhlí. Wall Street Journal přímo píše: po invazi na Ukrajinu a sankcích USA a Evropské unie se obchodníci snaží zamaskovat původ ruské ropy, aby mohla proudit dál. Ropa se skrývá v rafinovaných směsných produktech, jako je benzín, nafta a chemikálie. Ropa se také překládá z jedné lodi na druhou, jak je běžné při nákupu a prodeji sankcionované iránské a venezuelské ropy. Překládky se podle rejdařských společností odehrávají ve Středozemním moři, u pobřeží západní Afriky a v Černém moři, odkud pak ropa míří do Číny, Indie a západní Evropy. Celkový ruský vývoz ropy po poklesu v březnu, potom v dubnu, kdy poprvé vstoupily v platnost západní sankce, opět vzrostl, jak uvádí Mezinárodní energetická agentura. Ruský vývoz ropy vzrostl o 620 tisíc barelů na 8,1 milionu barelů denně, což téměř odpovídá úrovni před ukrajinským konfliktem, přičemž největší nárůst směřuje právě do Indie. Indie se stala hlavním centrem toků ruské ropy. Dovoz do země od začátku ukrajinského konfliktu vyletěl na 800 tisíc barelů denně ve srovnání s 30 tisíci barely denně předtím, jak uvádí společnost Kepler pro data o komoditách. Rafinérie je vlastněná indickým energetickým gigantem Reliance Industries Ltd. v květnu nakoupila 7x více ruské ropy než před ukrajinským konfliktem, což podle Keplera představovalo pětinu z celkového počtu. Společnost Reliance si 21. dubna z nedalekého přístavu Sika pronajala ropný tanker, který přepravoval náklad alkylátu, benzínové složky, aniž by uváděla místo určení. O 3 dny později tanker aktualizoval své záznamy o americký přístav, no a 22. května přeplul, aby vyložil svůj náklad v New Yorku. Pravděpodobně se stalo, že společnost Reliance vzala zlevněnou zásilku ruské ropy, zušlechtila ji a poté produkt prodala na krátkodobém trhu, kde našla kupce v USA, řekl Lauri Milivirta, senior analytik Centra pro výzkum energie. Organizace sleduje ruský export fosilních paliv a jejich roli při financování ukrajinské války. Vypadá to, že existuje obchod, kde se ruská ropa rafinuje v Indii a poté se částečně prodává do USA. A pozor, tady připomenu, že USA taktéž uvalilo embargo na dovoz ruské ropy. Dokud budou Indie a Čína ochotny podporovat Rusko v obcházení západních sankcí, ruská ropa si nejen najde kupce se západem, ale najde si cestu i do západních států oklikami. Výsledné dodatečné náklady celosvětově zvyšují ceny, takže účet za sankce nakonec nesou spotřebitelé na západě. K přepravě ropy z Ruska do Indie a Číny se nyní místo do EU používá více lodí. EU nyní nakupuje výrazně více ropy ze Saudské Arábie. Kvůli vysoké ceně ropy Rusko v současnosti dostává za ropu výrazně více peněz než před zavedením sankcí, i když musí prodávat ropu pod tržní hodnotou, aby našlo kupce. Tak Jirko, co nám z toho vyplývá? No, nám z toho vyplývá to, že
ruskou, že Amerika si v podstatě na ty sankce udělala výjimku, jo, protože přece nezdraží jakoby ropu nebo ty ropné produkty vlastně obyvatelům, že jo, takže nadále kupuje z Ruska buď to napřímo, anebo zprostředkovaně právě přes ty jakože překupníky, jo. Jediný, kdo na tomhle biznisu v rámci těch sankcí vydělá, tak je v podstatě samotný Rusko. Jo, je potřeba si říct, že na spotových trzích se ceny nejenom plynu, ale i ropy se prostě z několika násobily. To znamená, že pakliže Rusko prodá a je úplně jedno komu, jestli to bude Číňan, Ind, Australan, tak prostě dostane xkrát víc za tu ropu, jo. A mě totiž strašně baví, jak všichni se smějou a říkají, no, Rusko toho prodává, já nevím, dvakrát míň, jo, dobře jim tak, za chvíli zbankrotujou, jo, tohleto. Jo, já bych jejich nadšení chtěl jako mít taky, jo, ale samozřejmě to není pravda, protože oni byť toho prodají míň, třeba řekněme dvakrát míň toho prodaj, jo, ale oni to prodají za třikrát, čtyřikrát víc, jo, a každý člověk, který má selský rozum, tak si dokáže tohleto i vyčíslit a ví, že prostě byť toho prodají míň, tak dostanou daleko peněz víc, jo, než prostě takhle je. No. A pro nás to znamená, že my to samozřejmě celý tohleto zaplatíme, tohletu v podstatě sankční legraci, jo. Mně to přijde spíš jak slepá bába, jo, prostě, že nám někdo nám dodá ruský plyn, jo, ale už je třeba ideologicky čistý a čtyřikrát dražší. Jo, takže jo, asi tak, jo, prostě jenom to jakože překoupí, jo, co spíš jako vnímám jako daleko větší riziko, tak je v podstatě růst Číny a Indie. Mm-hmm. Jo, vůbec té Asie jako takovýho, řekněme, uzavřenýho trhu, tak prostě je až neuvěřitelný, ať si lidé srovnají, co za 50 let v podstatě udělala Čína, jo? Že prostě z nějakého strašného rejžoviště, ve kterém by nikdo nechtěl bydlet, tak jsou obrovský města, které jakoby technologicky prostě ve všech směrech jsou tisíckrát vyspělejší než naše jakoby, jo, metropole, tak jako tam je jasně vidět, jo, že v podstatě ta Asie tak jenom z tohohle konfliktu, ať jaký chce, ať za to může, kdo za to může, to je úplně jedno, tak Asie z toho jediná jakoby těží v podstatě úplně nejvíc momentálně. No, takže to dopadne ve finále tak, že ten zaostalý východ bude v podstatě na výši a ten takzvaný západ vyspělý bude pěkně do kopru. Já to tak vidím. Každopádně chci ironicky pozdravit všechny ty, kteří fandí těm sankcím proti Rusku, a chci jim tedy vzkázat, že, jak jsem říkal, ty ruské komodity stejně budeme brát, stejně je budeme zpracovávat, protože prostě tak to je, akorát, že nám oběhnou celou zeměkouli, pár, řekněme, zemí se na nich pěkně napakuje a my to nádherně zaplatíme. Takže to byla taková ironie na závěr toho prvního bloku dnešního vysílání. Teď si dáme, vážení a milí posluchači, 15-minutovou, nebo ani ne, dáme si do půl přestávku a potom se vrhneme na další témata, protože toho máme dneska teda úplně požehnaně, a to zejména na Spojené státy americký. Jirko, ty máš, prosím tebe, pro posluchače připravený příspěvek ohledně Europolu a využívání osobních údajů.
Výborně. Takže o tom si popovídáme v té druhé prostřední, řekněme, části našeho vysílání. Takže já se s vámi budu ve 20 hodin a 30 minut těšit opět naslyšenou a s tebou, Jirko, taky. Taky. Naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila, jsme tady zpátky, já volám Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Takže se, tak to je výborný, spojení nám funguje a protože už nám volali někteří posluchači, tak vás ještě poprosím, počkejte chvilku, protože dneska se nám, jak jsem říkal, to vysílání protáhne. A my tu máme ještě další témata, já vám potom řeknu, až dostanete prostor, bude to trošku později, doufám, že to nevadí, tak samozřejmě se budeme těšit i na vaše telefonáty a SMSky. Ale teď si ještě dopovíme ta témata, která máme rozpracovaná. Jirko, ty máš připravený právě velice zajímavý téma, týkající se toho, o čem jsi mluvil, takže ti dám rovnou slovo. Já jenom bych ještě upřesnil vlastně konec předchozího vysílání, jo, že já to opakuju v podstatě každý pořád. Teď, co řešíme inflaci, tak v podstatě těch 16% aktuálně, co je, tak se počítá jakoby celková inflace. Samozřejmě, že na naftě zaplatíme 100%, na potravinách platíme 100%, ale třeba já nevím, nevím, teď mě nic jako úplně nenapadá, ale na igelitovém pytlíku je to 1%. Takže dohromady jsou to tři věci, 200% děleno, že jo, třema, tak je to 70%. Mm-hmm. Jo, takhle jakoby to vzniká. To číslo je 16% z důvodu toho, že se do toho započítává absolutně všechno. Jo, samozřejmě, že ty nejpotřebnější věci tak jsou nejdražší, takže když bychom se bavili o reálný inflaci, reálný, která dopadá opravdu na ty nejnutnější potřeby všech, tak teď se pohybujeme někde kolem 50% úplně na pohodu. Mm-hmm. Jo, prostě, jo, že ono jakoby matematicky těch 16% asi vypadá líp, jo, ale když by si z toho někdo vyfiltroval to, co se kolem něj děje, to, co potřebuje nezbytně k životu, tak zjistí, že to číslo je úplně jinde. Tak a teď bych teda volně tak nějak navázal na to téma, jak jsi o tom hovořil, o ty nějaký jízdě toho nemocného chudáka v Německu, jo, mm-hmm. Tak se děje jedna věc, jo. Komise si došlápla na Europol a nařídí mu vymazat rozsáhlý policejní agentura. Počkej, Jirko, promiň, teď si nám promiň, teď si nám vypadl, tak ještě jednou tě poprosím, to zopakuj. Už lepší? Jo. Tak já rovnou začnu tedy. Policejní agentura Europol bude nucena vymazat velkou část rozsáhlého úložiště osobních údajů, u níž bylo zjištěno, že nezaschromáždil. Bezprecedentní zjištění Evropského inspektora ochrany údajů se zaměřuje na to, co odborníci na ochranu soukromí nazývají takzvanou archou dat velkého objemu, obsahující miliardy informačních údajů. Mm-hmm. Podle interních dokumentů, které Guardian viděl, obsahuje mezi paměť Europolu nejméně 4 petabajty, což odpovídá 3 milionům CDček. Zastánci ochrany údajů tvrdí, že objem informací uchovávaných v systémech Europolu se rovná hromadnému sledování a je krokem na cestě k tomu, aby se stal evropským protějškem americké národní bezpečnostní agentury, takzvané NSI. Mezi kvadriliony držených bajtů jsou citlivé údaje o nejméně 250 000 současných nebo bývalých podezřelých z terorismu a závažných trestných činů a mnoha dalších lidí, s nimiž přišli tito do kontaktu. Za posledních 6 let byly shromážděny od vnitrostátních policejních orgánů v řadě datových výpisů z neznámého počtu trestních vyšetřování.
Komise tvrdí, že právní obavy vznesené úřadem na ochranu osobních údajů představují útok na Europol. V loňském roce navrhla rozsáhlé změny nařízení, o něž se opírají pravomoci Europolu. Pokud by byly návrhy přijaty do zákona, mohly by ve skutečnosti zpětně legalizovat tuto datovou mezipaměť a zachovat její obsah jako testovací půdu pro nové nástroje umělé inteligence a strojového učení. Záznamy mají být kategorizovány a zpracovány nebo uchovávány pouze tehdy, pokud mají potenciální význam pro práci s vysokou policejní hodnotou, jako je boj proti terorismu. Úplný obsah toho, co tam je, však není znám, částečně kvůli nahodilému způsobu, jakým Evropský orgán ochrany údajů jakoby zjistil, jo, nikdo neví, jako v podstatě, co tam všechno se nachází v této arše takzvaných těch údajů. Europol používá podobné argumenty jako NSA k obraně svého hromadného sběru dat a hromadného sledování lidí, jako například odhalil i Snowden. Hrstka Evropanů si uvědomila, že jejich vlastní údaje jsou ukládány a není známo, že by o tom jako věděli, jo, vůbec, jo, nebo že by se něco s nima dělo. Obavy odborníků se neomezují pouze na to, že Europol porušuje pravidla pro uchovávání těchto údajů. Vidí také donucovací orgán, který usiluje o provádění operací takzvaného hromadného sledování. Europol upřednostňuje technologická řešení před bezpečnostními obavy a právy na soukromí. Šéf Europolu, dříve nejvyšší belgický policista, napsal v červenci loňského roku komentář, v němž tvrdil, že potřeby orgánů činných v trestním řízení získat důkazy z chytrých telefonů by měly převážit nad úvahami o ochraně soukromí. Článek obhajuje zákonné právo na klíč ke všem šifrovacím službám a hardwareu i softwaru u všech chytrých telefonů. Nebyla zmíněna ani odhalení spywareu Pegasus, která ukázala, že mnoho vlád, včetně některých v Evropě, se aktivně pokoušelo zachytit komunikaci obránců lidských práv, novinářů i právníků, pro které šifrování nabízí jejich jedinou ochranu. Existují však jasné známky toho, že brzda bude brzy uvolněna. Europol již zahájil kolo náboru odborníků, kteří mají pomoci s rozvojem umělé inteligence a vytěžováním dat. Tak, pro nás tohle to znamená, že v podstatě existuje tady evropská policie, takzvaný teda Europol, a ten legálně či nelegálně spíš v podstatě shromažďuje data, obrovská data o všech lidech, kteří buď jsou, anebo domněle můžou být potenciální hrozbou pro stát nebo Evropskou unii. To znamená, že v podstatě v tomto seznamu bude asi v podstatě kdo nesouhlasí nejenom teda s vládní politikou ve vlastním státě, ale vlastně i s politikou Evropské unie. A tento velký sběr dat tak v podstatě používají na to, aby mohli nějakým způsobem vyvinout software, který bude automaticky vyhledávat, filtrovat, v podstatě sledovat lidi, kteří by eventuálně se chtěli pomocí těch chytrých zařízení, jako je třeba telefon, tak domlouvat nebo vůbec jakoby komunikovat. Jo, opravdu je to další krok v rámci toho tématu té digitalizace, o které jsme hovořili v Great Reset. Jo, opravdu
opravdu tohle to funguje již několik let. Jo? Nikdo z nás, dokonce ani Evropská komise v podstatě, údajně teda Evropská komise, o tom nevěděla. Mm-hmm. Jo? Jenom čistě náhodou při nějakým jakoby řešení případu, byl tam konkrétně jeden případ jakýhosi byť na druhé straně barikády levičáka z Holandska, který v podstatě měl nějaký problémy při demonstracích, jo, a hodil, já nevím, jestli kámen na policejní auto, jo, a díky vlastně tomuhle zápisu nebo činu, co spáchal, tak v podstatě se dostal na tenhle ten blacklist Europolu, jo, jako potenciální terorista. Takže tady jde vidět, že bezprecedentně státy v rámci Evropské unie ve všech řízeních trestních nebo možná i správních v rámci přestupků, tak v podstatě Europol má přístup do interních databází všech policejních orgánů v Evropě, cucá si z nich jednotlivá data, osobní údaje, že jo, popis, v podstatě i fotografie, a pak nějakým způsobem někde s tím někdo nakládá, vyvíjí software a hromadně prostě sledujou a odposlouchávají lidi. Ačkoliv třeba nic ani neudělali. Takže opravdu zvyšujou se ty kontrolní mechanismy a to sledování opravdu jde dopředu, protože evidentně někdo má strach. Jo, jde vidět, že bojí se toho tlaku, že vlastně lidé už už nejsou prostě tak slepí a tak bezbraní a už začínají trošku si uvědomovat svět kolem sebe, jo. I když těch zaslepených je v celku stále dost, jako podle mého názoru, jo, ale i jejich čas přijde a i oni budou probuzeni, jo, do té vlastně reality, jo, která teď nás všude jakoby lásky plně objímá. Dobře, Jirko, já ti teda děkuju za ten tvůj další příspěvek. A nám volal do studia pan posluchač z Vysočiny několikrát, tak já teda poprosím, pokud chce, tak aby zavolal znovu. Ale my tady máme jiný telefonní hovor, takže já ho přijmu rovnou. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, tady je Bohdan Seska, zdravím Bohdan... Brňáků fundovaných. A Bohdane, zdravíme vás, ano. Zdravím. Pustili mě z nemocnice po operaci pateře, tak už to začínám chodit, tak je to dobrý. Tak to ale... jsme rádi. takže jsem se dole neozval, ale chtěl jsem se zeptat Jirky Froňka, jestli by mi dokázal vysvětlit jako lajkovi, oni udávají inflaci 16%, že v médiích. Ale v potravinách, jako ve spotřební koši, to je podle mě minimálně těch 30-35%. Proč to není, jestli to je v tom teď započítané, nebo to naschvál neuvádějí. A pak Zdenko vysvětlil, bo jsem teďka to pospátku všechno poslouchal, bo jsem byl mimo ten, takže chtěl jsem za ty perfektní informace, to nás zasobuje Zdenku a za tu tvoji práci, bo to je úplně úžasné. A díky za vaši práci a budu poslouchat a mějte se, já se fajně zase někdy ozvu a teďka brňáci, no. Tak a se vám daří. Tak děkujeme, díky Bohdane, dobrou. Tak Jirko, tohle byla otázka na tebe, tak já ti dám slovo. Jasně, tak zase pro velký úspěch, těch 16% je v podstatě jakoby průměr, jo, inflační průměr. Je tam zohledněná, já nevím, cena kamení, stejně tak jako zohledněná cena chleba, jo, a když se vlastně tohleto navýšení nějakým způsobem sečte, tak z toho prostě vychází nějaký procento a průměr je 16%. Hovořil jsem o tom, že pokud bychom spočítali třeba cenu potravin, energetiky, v podstatě jakoby bydlení, nájmu, jo, něco toho, jakoby hrstku toho, co potřebujeme k životu určitě, tak se bavíme opravdu o inflaci někde kolem 40-50% úplně bez problému. Opravdu. Jo, je tam
v podstatě jakoby v té inflaci tak je sečteno spousta věcí, které v podstatě k životu ani nepotřebujeme. Jo, proto tak nějak ta inflace se drží kolem těch 16% oficiálně. Jo? Mm-hmm. Tak dobře, díky moc tedy ještě jednou za vysvětlení. A máme tady... A tak se nám to podařilo, volá nám pan posluchač z Vysočiny. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání, už se nám podařilo spojení. Dobrý večer, teď to máš z Vysočiny. Já jsem chtěl trošičku reagovat na to, jak jste říkali, že bychom si mohli s Ruskem uzavřít plyn, jako dohodu na plyn v Bartrově nebo prostě mezistátně. Ono to má trošičku jeden háček. Ono ten plynovod vede přes Ukrajinu. Ano. A proč asi se stavěl Nord Stream 1, potom trošičku s blokádama Američanů Nord Stream 2. To, aby vešlo přes Ukrajinu. Takže jako mohli bychom si to jakoby nasmlouvat jako s Ruskem, jenže už to tady bylo, nevím, který rok to přesně bylo, ale Ukrajinci to tam začali krást a Rusům se to vůbec nelíbilo. Takže jako nevím, jako bez nějakých takových jako mezinárodních jako tlaků na Ukrajinu to uzavřít stejně nepůjde, takže si myslím si, že bez Německa si ani neprdneme, ani kdyby jsme chtěli tak nebo ona, protože Němčoři, že jo, mají na Ukrajině trošičku nebo nejenom Němčoři, ale i třeba Američani a tak, mají tam trošku slovo. Mm-hmm. A podle toho, co já jsem zjistil, tak Slováci si to berou právě tady z tohohle plynovodu, který vede přes Ukrajinu. No, tak... no teď to funguje, teď to funguje, že jo? Ale byly doby, kdy to prostě vlastně Rusové i zavřeli. Ano. A muselo jít to vlastně na Slovensko přes nás z Německa. Mm-hmm. Vlastně, a to ještě, já vůbec nevím, jak to, já jsem si myslel, že máme zásobníky naše, že to je nějaká tohle, donedávna jsem si myslel, protože v té době bylo na přetřes, bylo to, že se má u nás stavět zásobníky na plyn jako pro celou Evropu. Tehda, když se to, nebo aspoň trošičku po Němcům, že bychom pomohli, když se to vlastně na té Ukrajině trošičku podělalo, že tam Ukrajinci prostě si tam brali na černo a Rusům se to nelíbilo, tak se tady něco uvažovalo o tom, že bychom tady měli posílit v té době naše skladové zásoby, aby to nebylo na ty 2 měsíce, ale aby to bylo trošičku navíc. Jo. Teďkom tato vláda ještě říká, že vlastně to ukládá do zásobníku a že na podzim, aby bylo 80%. Jo. Říká to výzvětě to slavně, ale 80% bylo normální stav naplněnosti. Až minulej rok vlastně kvůli tomu, že vlastně Rusové přestali dodávat na spotový trh, tak to asi tolik nebylo naplněný, ale jináč to bylo vždycky na 80%, já nevím, co jako tady, jakože, nebo i navíc, 85%, já nevím, co jako oni jako říkají, že by to mělo, jo, že jako vítězoslavně my do to naplníme, ale to bylo vždycky. Jo, tak nebudu zdržovat a děkuji moc za odpověď. Nezdržujete, my děkujeme za zavolání a určitě se budeme těšit příště naslyšenou. Taky naschledanou. Naschledanou. Tak, to byl pan posluchač z Vysočiny, který má vždycky velice dobré příspěvky, když nám volá, tak já jsem rád, když k nám do studia zavolá. No, ono ať už přes Ukrajinu nebo přes Německo, tak on je to pruser pro Českou republiku zjevně z obou stran, nicméně já bych teda osobně radši risknul ten plynovod přes tu Ukrajinu, než tady platil 4násobný ceny Německu. Nevím, to už je na každém asi. Co ty, Jirko? No, přesně tak. Jsme o tom už vlastně taky jako hovořili, já vím, že se furt opakuju, ale jako opravdu jsme se o tom bavili. Ty zásobníky nejsou naše, stejně tak jako v podstatě z větší části ten plyn taky není náš, jo. A naše vláda jako si myslí, že nějakým způsobem prostě omezí vlastnictví a že bude nutit ty vlastníky toho plynu a těch zásobníků, aby nedodávali ten plyn podle
jakoby burzy, ale aby je dávali přednostně domácnostem nebo podnikům v rámci České republiky. Jo, samozřejmě, že to je blbost, že jim to nevyjde, prostě protože jakoby není úplně tak jednoduchý omezit vlastnictví, jo, a teď je otázka, jestli je to jakoby nezbytný v rámci veřejného zájmu nebo není. Jo, to už je jakoby na otázka jakoby soudu. A co se týká těch procent, tak tohleto načerpání těch zásobníků, tak je fakt opravdu, jestli na, jo, když to přeženu na 3 měsíce, jo, že pakliže by se zastavil ten plyn, naštěstí teda jakoby stále proudí, jo, do Evropy přes tu Ukrajinu, tak by to byl problém. By to byl velký problém a tenhle ten ale problém už je tady řadu let, jo. Vemte si jeden důležitý fakt, že vlastně Nord Stream 2 se postavil. A to bylo před válkou, to nebylo teď někdy, jo, ale ten už byl dostavený minulý rok, ano. Měl být skolaudovaný. Už je skolaudovaný. Tak, není skolaudovaný Nord Stream 2, přišli Němci, hodili do toho vidle, řekli, že vlastně oni to úplně jakoby nepotřebujou a že prostě vzhledem tomu, že bojujou proti těm fosilním palivům, tak je to úplně zbytečný. Jo? A přitom nás to v podstatě mělo zásobit. Jo? Vydali stopku. Jo? Původně se to mělo přeprodávat ještě přes Polsko, tenhle ten plyn, a pak by se dostal k nám. Pro nás, bohužel, protože jsme ve srdci Evropy, tak se situace nemění, protože jestli máme platit Polákům nebo Němcům, vyjde to úplně na stejno. Jo? Všichni se v podstatě na tom obohatí a my v podstatě jako taková koncovka, jo, tohle plynu, tak na tom trpíme v podstatě nejvíc, protože jsme na ten tranzit závislí. Jo? Pakliže bychom třeba byli ještě Československo, dokonce měli i Zakarpatskou Rus připojenou, no tak by to bylo asi daleko jednodušší, ale momentálně jakoby z pohledy mapy, tak prostě nejsme v dobrý situaci a jak říkal pán správně, tak jsme odkázaní na vůli a nevůli druhých. To znamená konkrétně teď Německa. Německo se prostě rozhodlo, že nějakým způsobem nás bude vydírat pomocí tohohle plynu a zároveň nás bude zdírat z kůže. Jo? Takže zatímco my dodáváme opravdu Německu elektrickou energii za příznivý ceny, za darmo. Oni nás zdírají z kůže na plynu, jo, a to není jenom otázka plynu, jo, je potřeba si taky říct, že co my pro ně jsme, tak my jsme hlavně pro ně pracovní síla, velice levná, velice výhodná, ta, která bouchá od rána do večera v těch jejich debilních montovnách, momentálně teda většinou v automotivu, který teda, jak Evropská komise teď rozhodla, tak budou vlastně rušit výrobu benzínových a dieselových aut a myslím, že do roku 2035, nechci kecat, mají v podstatě tyhle ošklivý auta čmoudící zmizet ze světa a mají nahradit ty úžasné baterky, které když chytnou, tak hoří týden v kuse. Jo? A samozřejmě ekologicky zlikvidovat taky nejdou, takže určitě si pomůžeme. Jo, jako je to další prostě hřebíček do rakve v podstatě našich evropských národů. Ano, je to přesně tak a máš pravdu, Nord Stream 2 není skolaudovaný, ale je dostavěný. Jo, takže, dostavěný ano, ale já jsem si to, zaměnil. Je to no, tak, hodili do toho vidle? Ne, to je jedno. Jo, nicméně prostě bohužel ten plyn jakoby touhletou trasou ne. Už nikdy asi nedostaneme. Ne, a přitom to stálo obrovský stovky miliard eur a přišlo to vniveč. Tak, jenom já ještě připomenu, že Nord Stream 1, přes kterou do Německa taktéž proudí,
ruský plyn, tak ten slavnostně otevřela Merklová s Medvěděvem v roce 2011. Takže to jenom pro upřesnění. A je nutný zde ještě připomenout, že dodávky plynu a ropy do Evropské unie se nezastavily, stále proudí. Tak, Jirko, mám tady další téma a to je téma, který je docela dost, řekněme, obtížný. Zdající se býti nám vzdálené, ale přitom v celosvětově docela, nebo ne docela, ale zcela úplně zásadní. A to je situace týkající se Spojených států amerických, protože tam skutečně hrozí, že dojde k absolutnímu krachu. A já jsem na to našel jeden velice podrobný, dlouhý příspěvek, který spoustu věcí vysvětluje. A já bych tě poprosil, kdyby si vždycky našim posluchačům trošku to převedl do srozumitelné věci, do srozumitelné řeči u věcí, které zas až tak srozumitelné třeba nejsou. Protože v USA je jen otázkou času, než se zhroutí takzvaná dluhová hora. A pokud se zhroutí, tak to smete celý západ, včetně Evropské unie a včetně nás. V USA totiž to rostou úrokové sazby, zatímco ekonomika slábne a řada pozitivních událostí posledních desetiletí končí. To už musí být snad každému jasný. V takzvané zemi příležitostí není nic menšího než fatální dluhová krize. A v důsledku toho kolaps globální dluhové hory, která táhne globální ekonomiku do absolutní propasti. Úrokové sazby v USA rostou, protože federální rezervní systém Fed provádí restriktivnější měnovou politiku v boji proti inflaci. Klíčová úroková sazba, kterou mohou komerční banky využít k získání krátkodobého financování od Fedu, byla nedávno zvýšena z 0,5 na 1%. Trhy letos očekávají další zvýšení úrokových sazeb až o 2,5%. Úrokové sazby v dolarové oblasti se od začátku roku zdvojnásobily. Naposledy se nad 3% hranici zvýšily výnosy amerických státních dluhopisů se zbývající dobou splatnosti 10 let, takzvané desetileté státní pokladny. Desetileté státní dluhopisy USA jsou důležitým měřítkem, které má mimo jiné rozhodující vliv na dlouhodobější úrokové náklady společnosti. Od tohoto benchmarku se odvíjí i úroky z hypotečních úvěrů a spotřebitelských úvěrů. Jaký dopad tedy budou mít vyšší úrokové sazby na křehký trh s bydlením a americkou ekonomiku, která je obecně extrémně závislá na dluhu? Nejprve pohled na trh s nemovitostmi. To se více než vzpamatovalo z finanční krize. Ceny jsou na konzistentní trajektorii od jednoho historického maxima k dalšímu. Podle indexu S&P Case-Shiller Home Price Index. Nápadný nárůst indexu o zhruba 30% od začátku koronavirové krize je zarážející. Od roku 2020 do roku 2022 vzrostla střední cena domu v USA z 329 000 amerických dolarů na více než 430 000 amerických dolarů. Pokles celkového trhu je značný. Boom na trhu s bydlením, který je v posledních dvou letech stále více pozorován, byl stejně jako boom na akciovém trhu poháněn levnými penězi centrálních bank. Nezanedbatelná část peněz generovaných elektronicky
Federální rezervní bankou, navíc proudila přímo do nákupu cenných papírů zajištěných hypotékami. Tento jev lze mimochodem pozorovat i v Evropě, jak ilustruje korelace mezi cenami nemovitostí v Německu a celkovými aktivy Evropské centrální banky. Bundesbank hovoří o nadhodnocení německého trhu s bydlením mezi 15 až 40%. Nyní se signály v měnové politice mění a realitní trhy podle toho čelí těžkým časům. V souladu s novým prostředím úrokových sazeb a očekáváním dalšího zvyšování sazeb ze strany Fedu vzrostla průměrná sazba 30-letých úvěrů na bydlení s pevnou sazbou v posledních měsících na 5,3%. V lednu 2021 byly stále na rekordním minimu 2,65%. Mnoho majitelů nemovitostí, kteří ještě nesplatili svůj dům a brzy budou muset refinancovat končící úvěr na nemovitost, se pravděpodobně dostane do vážných finančních potíží v důsledku vyhlídky na masivně rostoucí úrokové náklady. Moc do smíchu není ani občanům, kteří si nyní chtějí vzít hypotéku. Pokud chcete dlouhodobý úvěr na bydlení s pevnou úrokovou sazbou, musíte nyní akceptovat dvojnásobný úrok než před rokem. Ještě horší je to pro ty, kteří si v minulosti zvolili hypotéku s nastavitelnou sazbou, jejíž úroková sazba samozřejmě v novém tržním prostředí také vystřelila nahoru. Přestože hypoteční dlužníci mohli v posledních letech těžit z klesajících úrokových sazeb, o to více je nyní zasáhla exploze úrokových nákladů. Je pravděpodobné, že jen málo kdo bude na tuto situaci finančně připraven. Totéž by mělo platit pro takzvané, říká se tomu domácí ploutve. Tak se říká lidem, kteří koupí nemovitost na úvěr pouze pro spekulativní účely a poté ji po očekávaném zvýšení ceny prodají za vyšší cenu. V této kategorii je poměrně mnoho kupujících s variabilními úvěry, protože tito mají téměř vždy nižší úrokové sazby. Kromě toho, domácí ploutve často vlastní několik hypoték současně. Dvojnásobně vyšší úrokové náklady plus pravděpodobné oslabení poptávky s následným poklesem hodnoty jejich domů, což vede k dodatečné platební povinnosti u úvěrující banky, by měly přivést některé spekulanty k bankrotu. V době, kdy byly úvěry na bydlení historicky nízké, nyní s obratem v úrokových sazbách končí. Podíl úrokových nákladů na hypotéky na celkovém disponibilním příjmu nyní pravděpodobně rychle poroste ze současných 3,7% na 5%. No a pro srovnání. Před krizí rizikových hypoték byl podíl na vrcholu bubliny, to byl rok 2006, asi 6%. No a my víme, co se stalo v roce 2008. Na trhu s bydlením se již objevují první trhliny. Inflace a zvýšené úrokové náklady snížily v posledních měsících finanční dostupnost domů a bytů v USA tak drasticky, že odborníci přemýšlí, kde bude na trhu v blízké budoucnosti dostatečná poptávka, protože nabídka stále existuje. Prodejci proto již začali snižovat vyvolávací ceny. Objem prodeje starých budov má od začátku roku klesající tendenci. V dubnu se počet prodaných nemovitostí oproti předchozímu měsíci snížil o 2,4%, anualizovaný pohled ukazuje pokles o 5,6% na 5,61 milionu jednotek. Prodeje novostaveb dokonce oproti předchozímu měsíci klesly o 9%. Po sezónním očištění vzrostl počet neprodaných nových nemovitostí v dubnu na 440 tisíc. Nejvyšší úroveň od krize v roce 2008. No a index hypotečního trhu MBA týdenní žádosti o hypotéky v aktuálním reportovacím týdnu klesl o 11% a dosáhl nejnižší úrovně od ledna 2019. Stavební činnost
Existují jasné signály, že trh ochlazuje. Stavební povolení a zahájení nové výstavby v dubnu klesly ve srovnání s předchozím rokem každá o zhruba 3%. Tak, Jirka nám zřejmě vypadl, Jirko. Ne, nevypadl jsem. Jo, ale zahučel mi tady Skype, že ztracený signál. Tak, já tady jenom domluvím ten příspěvek, protože ten vlastně ukazuje to, co se bude dít poté, co začne Evropská centrální banka zvyšovat právě ty úrokové sazby. Náladový barometr mezi potenciálními kupci nemovitostí se nedávno propadl a pesimismus se nyní rozšířil i na americké stavitele domů. Očekávání investorů byla také utlumena. XTB Home Builders Index, který odráží vývoj cen akcí v oblasti nemovitostí, kam spadají developeři, stavební firmy, výrobci nábytku a tak dále, se v posledních měsících propadl o čtvrtinu. Souvisí to ale i s všeobecnou korekcí na amerických akciových trzích. Rich Barton, generální ředitel společnosti Zillow, v rozhovoru pro stanici Bloomberg zcela jasně řekl, že americký trh s bydlením se chystá vstoupit do fáze zpomalení. Zillow je přední online tržiště s nemovitostmi ve Spojených státech. Společnost spatřuje v explozivních úrokových sazbách hypoték hlavní důvod, proč stále více potenciálních kupců váhá, zda vůbec chtějí nemovitost v současné prostředí koupit. Zejména proto, že nákup domu byl rok od roku pro mnoho obyčejných lidí stále méně dostupný, a to ještě předtím, než se zvýšily právě úrokové sazby. Podle pozorovatelů trhu v současnosti na straně kupujících dominují bohatí. Jednoduše proto, že platí přímo v hotovosti nebo si mohou snadno dovolit vyšší úrokové sazby. V poslední době energičtí kupci hotovosti v některých případech vyhnali ceny ještě dále nahoru. Střední třída si na druhou stranu nemůže snadno dovolit dvojnásobné úrokové náklady. Pro nepříliš bohatý pár, který se snaží dát dohromady 100 000 dolarů jako zálohu, je to nárůst o 500 dolarů měsíčně nebo více oproti tomu, co by zaplatili před 3 měsíci. To vytvoří významné posuny v celkové dynamice. To říká Mark Shire z advokátní kanceláře Shire, Katin and Epstein, která se specializuje na nemovitosti. No a k tomu ještě dodává. Pro spoustu lidí se to stává jen vtipem. Po 6 nebo 7 pokusech o koupi domu to prostě vzdají. Za poslední týden mi 2 klienti řekli, že kvůli rostoucím úrokovým sazbám hypoték nechtějí kupovat, ale pokračovat raději v pronájmu. Myslím, že se to v budoucnu bude stávat mnohem častěji. V tomto prostředí by ceny nemovitostí neměly dále růst mnohem déle. Zásadní krach na realitním trhu je zatím v nedohlednu. Na druhou stranu je poněkud znepokojivé, že velké americké banky varují před narůstajícím nesplácením úvěru v oblasti subprime, to znamená hypotečních úvěrů nízkopříjmovým domácnostem. I menší turbulence na americkém trhu s bydlením však mohou urychlit ekonomickou krizi, kterou již nyní naznačují vysoká inflace, rychle rostoucí úrokové náklady a klesající ekonomický růst v USA. Americká ekonomika není zrovna v rozkvětu. V prvním čtvrtletí roku 2022 reálný hrubý domácí produkt meziročně klesl o 1,4%. To není překvapivé vzhledem k oficiální inflaci 8% ve stále více stagflačním prostředí, ve kterém jsou společnosti pod tlakem na marže a příjmy spotřebitelů nemohou držet krok s růstem cen. No a ekonomiku zatím podporují klesající úrokové náklady a fiskální opatření. Kontroly finanční podpory a stimulu pro soukromé domácnosti související s koronou byly z velké části dokončeny.
Jak významné jsou platby vládní podpory, ukazují statistiky, podle kterých mělo zhruba 0,5% občanů v Americe vyšší příjem než před pandemií. V dalším průběhu roku budou miliardové úspory pravděpodobně téměř zcela vyčerpány a v současné době si občané USA ve výši 4,4% svého disponibilního příjmu šetří ještě méně než před koronou, která kromě nedostatku vládní podpory je způsobena především vysokou inflací. A než ten článek ještě, nebo ten příspěvek ještě dopovím, tak Jirko, aby jsme se v tom teda trošku zorientovali. No, zorientovali. Když by si převedl jakoby slovíčko USA na ČR, jako Českou republiku, tak v podstatě je to to samé. Jsou doby ty tam, jo, kdy hypotéka byla vlastně v podstatě za 1,99% úrokový sazby, tak dneska, když se podíváme na jakoukoliv nabídku bank, tak ty úrokový sazby budou mezi 4 až třeba 6%. To znamená, že úrokový sazby se zdvojnásobily. Pro běžné lidi je to dost znatelný rozdíl, jo, protože samozřejmě ten procentuální vyjádření toho úroku je, se počítá z celkový částky a ta se vydělí vlastně 12, jo, a tím se vlastně získá hodnota vlastně toho úroku měsíčního, co lidé zaplatí. Takže se může nakrásně stát, že se jim prostě zdvojnásobí nebo strojnásobí splátky dokonce. A to je prostě pro většinu domácností v České republice neúnosný. Takže ve výsledku to znamená, že lidé mají strach jít do hypotéky, pořizovat si vlastní bydlení, a teď bych jakoby parafrázoval Klause Schwaba, tak vlastně nebudete nic vlastnit a budete šťastnější. A přesně k tomuhle tohle vede. Jo? Nadnárodní velký korporace budou skupovat nemovitosti, na které už běžný občan nebude mít peníze, a místo toho, aby si pořídil vlastní bydlení, mít a měl něco vlastního, tak bude v podstatě bydlet v nájmu. A vzhledem k tomu, že se zvyšují úrokové sazby a takovýhle investiční fond, který bude skupovat ty nemovitosti, tak nebude chtít dotovat. Takže začne zvedat i nájemné, což se promítne v celkový inflaci. Jo, takže nezaplatí jenom více za energie, za potraviny, ale nakonec i za to nájemný, a v podstatě jakoby lidem z výplaty nic nezbyde. Jo, naopak budou nuceni se přicucnout na stát a žebrat. Jo, místo toho, aby pracující člověk nějakým způsobem spokojeně žil a budoval, tak bude nucen jít prostě a pobírat, to bude ten příspěvek na tu energetiku nebo nějaký příspěvek na bydlení, jo, různý ty přídavky a další tyhle instrumenty, které tady jsou. Samozřejmě, že ne všichni na ně dosáhnou, ale jo, prostě budou nuceni takhle tohleto jakoby dorovnávat. A z pozice státu je to taky špatně, protože na těch dávkách prostě vyplatí moře peněz, které pak budou chybět jinde zase, jo, a to bude třeba ve zdravotnictví, nebo v jakýkoliv jiný veřejný službě, ve školství a tak dále. Ty peníze prostě budou chybět. Kde je nahradí? A vzhledem k tomu, že náš stát, stejně tak jako Amerika, tak prostě vydávala ty dluhopisy jak na běžícím pásu, jo, začala prostě tu inflační spirálu tím, že se propadáme těch dluhů, tak prostě tohle je ten výsledek, jo, prostě, prostě no, souvisí se vším, jo, to je potřeba si říct. A co se týká realitního trhu v Čechách, tak samozřejmě ty ceny jsou vyšponovaný. Jsou vyšponovaný z důvodu toho, že
byly levné hypotéky. Dneska už pravda je trošku jinde, už jakoby ten zájem o ty nemovitosti klesá. Na druhou stranu je potřeba si ale říct, že je nás čím dál tím více lidí a zase ta nabídka jakoby není až tak pestrá, aby si někdo mohl jakoby vybírat, jo, ty nemovitosti zase jich není tolik, jo, zase na tom trhu. Takže já si myslím, že ta realitní bublina u nás se poměrně ještě dlouho udrží, jo, nevím samozřejmě, jak na tom bude třeba ono to USA, ale u nás si myslím, že i ty ceny, i ten trh tak nějak ještě, jo, věřím tomu, že pár let bude šlapat momentálně tak, jak je. Mhm. Jirko, ty jsi v první části pořadu hovořil o tom, co k čemu by vedlo drastické zvýšení úrokových sazeb centrální banky, ECB, Evropské centrální banky. A já než tady přistoupím k poslednímu příspěvku, tak se chci podělit s posluchači o jeden takový zážitek. Je tomu zhruba 6 let, co jsem se na téma zadluženosti států bavil s jedním studentíkem, kterému bylo, tuším, něco kolem 21 nebo 22 let. A tedy říkal, že studuje na Vysoké škole ekonomické. A ten mi tenkrát řekl, že státní dluhy vůbec nikoho nezajímají, že státní dluhy se můžou klidně prohlubovat 50, 100 let, že nemají na ekonomiku žádný vliv a že nehrozí, že by se ekonomika zhroutila nebo že by byla inflace. No a když jsem se ho ptal, jak na to přišel, tak mi řekl, že je to takhle učí na té Vysoké škole ekonomické a já teda o tom silně pochybuji, ale v podstatě tohleto mě docela dost zarazilo. A zarazilo mě to tak, že si to do dneška pamatuju. No. A protože tento mladík samozřejmě neměl pravdu, tak to nám odkrývá vlastně ten můj poslední příspěvek, který já tady k tomuto tématu mám. Protože ono skutečně hrozí, že se ta globální dluhová hora zhroutí. Předpokládejme, a to si říkal Jirko právě ty, že úrokové sazby teďkon v USA skutečně stoupnou na 3% nebo výše. Co by to znamenalo pro zbytek světa? Ale my, než si to dořekneme, tak vezmeme telefon. Tak, ještě tady máme posluchače z Vysočiny, tak já vás ještě jednou zdravím ve vysílání. Já musím reagovat na to, jak jste říkal, na tu vysokou školu, no. jak nějaký vysokoškolák. Já jsem mluvil teďkom nedávno s člověkem, který byl v komerční bance, dělal úvěry. Mm-hmm. A on mi říká, já jsem počítal lidem, kteří chtěli refinancovat, jak se jim to nevyplatí. Mm-hmm. Já říkám, jak jste jim to počítal, že se jim to nevyplatí. No já si, protože on říká, no první roky přece platíte jenom úroky. Žádnou jistinu. Říkám, no to je pravda. Ale jako když budete mít velký úrok o procentní bod větší úročení, no tak to budete tu jistinu splácet trošičku o menších částkách, ale rychleji. No já jsem to spočítal, ti lidi vůbec jako nevěděli, že jako napřed prvně splácejí úročení první roky a to. Tak tím mě jako by dostal, že to byl člověk jako v bance, který to lidem počítal, jak to je u nich jakoby v té bance výhodný, o kolik oni jako prodělají na tom, že budou refinancovat. Přitom podle mě to nebyla vůbec žádná pravda. Jo, když budu mít o procento nižší úročení a mám nějakých 20 let před sebou a budu mít fixaci třeba na 7 let, tak jako se mi to vyplatí. Samozřejmě, když to budu mít třeba, já nevím, splátku teďkom teda jenom třeba o nějaký desetinku procentního bodu, tak se mi to nevyplatí, protože je zápis na katastr, odhady někdy, jsou 5000 odhady, takže se mi to nevyplatí kvůli 0,2% jít z banky do banky, ale kvůli 1% už se to vyplatí. Ano. A tenhle ten člověk, který říkal prostě,
že to lidem počítá. Říkám, potěš pán Bůh, jestli teda dělají takhle v komerční bance hodně lidí, no tak se nedivím, že tu komerční banku potom ty pobočky zavírali teda. Na to já se nedivím teda taky. No, je to zvláštní, jako některý ty lidi, co já jsem takhle poslouch. Víte, ono, lidi se, my jsme o inflaci hovořili už ještě před rokem 2015, protože ty kroky Evropské centrální banky prostě k té inflaci směřovaly. A lidi se tenkrát strašně smáli. Hrozně jim to přišlo úplně jako nějaký science fiction. Ale je prostě vidět, že to bylo nevyhnutelné a že to dneska skutečně přišlo. Takže prostě taková je realita, tyhle ty chytrolíni se teďkon můžou tak akorát chytat za nosy, no. No já ještě jsem chtěl říct ohledně těch nemovitostí, to je můj názor takový laický, ale pořád si myslím teda, že oproti třeba autům, cenám, neřeknu teda elektromobilu, jo, ale oproti cenám aut, obyčejných aut, ty nemovitosti jsou pořád levný. Mm-hmm. Že pořád jako tady si, jako ten nepoměr, že když Němec si koupí za svůj výplatu, za x výplat si koupí auto. Za x výplat už si ale nekoupí barák. Mm-hmm. A u nás prostě pořád za x si nekoupíme pořádně auto, ale pomalu za stejnou, nebo ne za stejnou, ale trošičku jako o něco víc si můžeme koupit byt. A to v Anglii, v Německu, no to nehrozí. Tam lidi splácí vlastně dům, vlastně jednu generaci. Ty to prostě tam v těle. A myslím si, že to mílovýma krokama z toho našeho, jako co jsme vyšli z toho socialismu, že každý měl jakoby možnost si jakoby buď si postavit, nebo družstevní byt, nebo nějaký takovýhle bydlení, mít jakoby buď svoje, nebo to družstevní, jako polosvoje družstevní byty, jo. Že tam dál, jo, že bylo to jako družstevní byt, přitom to jako nebyl úplně jeho, byl měl jenom podíl v tom družstvu, ale furt to jako bylo to vlastnictví, že to jako trošičku bylo, jo, že člověk jako mám tu střechu nad hlavou, je to moje střecha, ale že to jde od té revoluce mílovýma krokama, aby to tady tak nebylo. Že to tady skoupí, aby to bylo jako v Anglii třeba, jo, že tam prostě vlastně jsou všichni, hodně lidí je v nájmu. Nejsou prostě, že tom nemají vlastnictví. V Německu nevím, jak to je, ale tady to směřuje Česká republika, že to tady skoupějí ty, jako takový ty, co mají víc peněz, nebo co si můžou dovolit větší úvěry, jo, že si třeba vemou jeden úvěr na jeden barák, a tady je lacinější barák, tak si vemu zvýším úvěr, koupím si druhý, třetí a pronajímám. Otázka bude, jak to budou dělat dál, jako s těma energiema, jo, protože pasivní domy to nejsou, taky si to utáhnou ty nájemníci, ty budou dostávat nějakou státní podporu, to nevím. No, to já se neodvažuju teda spekulovat nad tím, jak se to bude řešit, já prostě můj názor je ten, že se tohleto všecko zhroutí, že to prostě bude neudržitelný, protože ty lidi, když nemají kde ty peníze vzít, tak je prostě nevezmou. No jo, ale tak jako jsou tady exekutoři a ty nejsou státní, to jsou soukromíci a půjdou po nich. Hmm. No to budou, no. To já se obávám, že ta vlna... Přesně tak, vlna to jsou přijde. Ty investiční společnosti. No já taky, no ale si vemte, že budou důchodci, jo, třeba celý život si škudlej na svůj baráček všechno, teďkom prostě vidina, budu mít na starý kolena, budu, skupím si tenhle plynový kondenzační kotel a teďkom boom, prásk. A oni prostě nebudou si moc ani zatopit dřevem, protože oni ten kotel tam jít nemají už. Mm-hmm. Já teďkom prostě přijde jim faktura za plyn na nějakých třeba plácnu 100 tisíc. A teďkom co? No tak přijde exekutor, řekne dobrý, tak vám to sebereme a jděte bydlet prostě do nás. Nebo prostě to, jako jsou teďkom takový ty nabídky do životní bydlení. Jo, firma od vás odkoupí, dá vám nějaký šušně a do konce života tam můžete bydlet a pak je to jejich. Mm-hmm. Tak o tom slyším poprvé, ale vůbec mě to nepřekvapuje. To je to pomalý vyvlastňování, jo, ale takový ne to drastický, jo, takový to pozvolný, postupný,
Jo, jo. Ještě rádi prodají všichni takhle. Takže jako já z toho mám veliký obavy, jako co ty lidi chudáci na těch vesnicích, kde byla plynofikace, jo, teďkom dřevo v lesích, já si myslím, že se bude, jakože se kradlo, krade, no a teď se ale bude tuplem krát, jako jo, že v Rakousku třeba, když jedu do Rakouska, vidím tam hranice u silnice metrových kulánů, že tam jsou furt, no ale tady v Čechách to prostě musí být pomalu řetězem přivázaný, ale teď si myslím, jak lidi nebudou mít prostě čím topit, jako myslím si, že to, že prostě se budou takhle jakoby ještě víc jako chodit jako na ty, na to dřevo, nebo uhlí asi taky nebude, já nevím. Jako... No tak my máme uhlí teda, tuším jenom hnědý, toho černýho, to tady v podstatě už skoro nic není, takže ono to zvýší, i samozřejmě, nebo zhorší i to, jak se tomu říká, tu ekologii. Předtím varujou odborníci, že právě toto se začne dít a lidé začnou topit opět v kotlích na tuhá paliva, no a buď to hnědým uhlím, právě dřevem, no a známe i, nebo známe samozřejmě, jsou i jistí lidé, kteří do těch kamen hodí úplně všechno. Takže jako tady, pokud se bavíme o nějakém Green Dealu, tak tohle to jde všechno proti němu, protože v době krize dělají lidé prostě činí zoufalé činy, protože jednoduše nemají na výběr. A je to no logický. To už ale i Havlíček na to, ten stínový minister už na to ukazuje, já teda nechci říkat nic proti, jako sympatiu s Anem, ale už i ten na to říká, že jak říkají do roku 2035 auta, že se nebudou moc spalováky prodávat po roku 2035, tak co nastane? No tak budou jezdit starý 10 let, ještě starý šumky a ty jako nebudou mít euro 6, že jo? Ty nebudou mít třeba euro vůbec žádný. A teď vědíte, že jako no tak buď pojedete do města s tím, že nemáte euro, že jako je to v Rakousku a tak, že prostě do města se bez té viněty nedostanete, jo, že tam nějaký to euro nemáte. No dobře, no tak buď to zaparkujete před městem, což v Rakousku jde, že tam jsou nějaký, nebo v Německu, jo, že tam jsou ty příměstský doprava, že se dostanete do centra, nebo pojedete na černo. No, jo, že tam pojedete a někam to, buď to risk, že to projedete, nebo ne, no takhle zaplatíte pokutu, ale furt asi, já nevím, jako, ale když už i Havlíček jako říká, že vlastně budou jezdit spalovací auta, motory, auta s motorama, který budou daleko COčko převyšovat než ty moderní auta, teďkom, co se vyrábějí, co po tom průseru s tím diesel, s tom Volkswagenu, jo, že teda tam tím dali trošičku za uši, že prostě se to tak nedělá, no, tak už ty auta opravdu, jako my máme starší auto Citroena a jako můžu vám říct, to nemá euro nějaký obrovský, to má, nevím si, trojku nebo tak, no jako když jedete za ním, no tak to necítíte nic, jo, to prostě, já když jsem byl na emisích, na ty, jo, na ty částice, říkám, teď tam to je čistší vzduch, jako to nasává, to auto, a přitom je to, už to bude, já nevím, 10 let starý auto, no, ještě víc starší, jo, prostě když to má v pořádku ten filtr těch prachových částic, vstřikování, jo, že prostě tak ty auta, jako když 100%, když by jeli za AV, tak za nima je to čistší, jo. To na své smradlavou AV-ský moten, modrý kouř a za mnou to bude čistý, jo. Protože to auto pročistí, jo. Takže já jako nevím, jako jestli to je dobrý řešení to prostě teďkom jakoby stopnout. Já teda ještě jediný, co si myslím, a to je úplně moje taková jakoby jako fabulace, nebo bych něco řekl, jestli vůbec ta ropa je a plyn. Protože nikdo neví, jaký jsou zásoby, opravdu. Ani v Rusku to nikdo neví. Jo, jestli opravdu to není takový ten, jo, že ten plyn opravdu není. Nebo ta ropa, jo, že, ale to je takový, že nikdo neví na světě, kolik těch zásob je. Všichni říkají, že mají. Jo, v Arábii, jo, v Saúdské Arábii, jo, ten OPEC máme, všechno máme. Ale co když už jo, oni to tam taky nemají? Nebo mají, jo, už jim ty zásoby docházejí? No, to je zajímavý úhel pohledu, na kterým já jsem teda nepřemýšlel.
No tohle to už bylo, ale už dřív už jako, jo, že jako oni říkají, že mají, protože to už bylo jako uhlí bylo, to už si z toho některý topenáři dělají srandu, jo. Protože říkali, že uhlí bude do roku asi 1990. Uhlí. Že nebude, že se nebude moci. Pak nějak do roku 2000, já nevím, 5, nebude. Jo, to byly odhady. Takže se prostě všechno protopí a už prostě nebude. A uhlí je furt. A ještě bude asi na 50 let. Jo, ale jako jak je to s těma zásobama ty ropy, jako to, jako jestli jako fabulujou, jo, protože jako kdybych já jako prodejce, jako nemůžu říct, jak já ji nemám, že jo. Takže jako já si taky můžu skrývat jakoby obchodně, kolik vlastně té ropy mám a můžu jako trošičku s tou, jakoby trošičku s ní hrát, jo. Mám dost, můžu vám to dát, nemůžu, jo. Taky oni jako, že jo, si, když by řekli, my už nemáme, no tak oni by všichni jakoby tohle šli trošičku třeba jinou cestou, jo. Třeba by Rusko přihráli, jo, nebo tak, nebo jiným, jo, dodavatelům ropy, ale jako sám jako by mě to zajímalo, jo, protože už jsem slyšel takový už dřív, hodně dávno, jakoby názory, že ty zásoby se jako jednou se udělají, že jsou veliký a pak zase, že jsou malý, takže jako takový jako k těm elektroautům nemá moc velký jako jakoby vztah nebo prostě lásku, ale si říkám, jestli to náhodou není i takový ten odklon, jo, že vlastně už třeba by to se nedokážu představit, kdyby jsme neměli čím jezdit. No, já už vůbec ne, a to mi můžete věřit. Protože já ještě jsem chtěl říct těm elektromobilům, já nevím, jestli jsem to říkal už někdy, ale jako slyšel jsem už, a to jsem byl malý kluk, za socialismu byl reportáž, byla z japonského, z Japonska, a že tam byly ty elektromobily v Japonsku, a ty teda měli tu baterku jako výjímatelnou, že přijeli k autu, k tomuhle, k benzínce a vyměňovali baterku. Mm-hmm. No a myslím si, že tímto směrem, kdyby to šlo, dělat tím způsobem, že by se to měnilo jako propambutanová flaška, odpadlo by strašně spousta věcí, protože já jako mám jako elektrikář velice jakoby velký obavy z té baterky. Jako já jsem v životě viděl různě auta hořet a v obyčejný auta. Mm-hmm. Já ta baterka jenom s obyčejnou nějakou baterkou startovací. A to vám to vám ten ty kabely tam rozsvítí úplně, jo, když to je do zkratu. A teď si vemte, že tam máte tak obrovskou baterii takových proudů, který a výkonu. Teď si vemte, že vám to tam někde při autonehodě zkratuje. Nebo prostě to prostě nejde uhasit, jo. Prostě to jsou tam, to jsou svařovací proudy, to možná, ne možná, ale prostě tam tečou stovky amper, jako když to půjde do teďko mi Číňani chtějí nějaký jako si kapacitní baterie, nebo jako to, že se nabijou za 5 minut. Víte, co to znamená, jako za 5 minut nabít takovou jakoby energii? Ne. To je prostě, já to prostě ani nechápu, jak to někdo kanci může jakoby vymyslet. Hmm. To je tak, myslím, tak nebezpečný pro provoz, že když by to bylo takhle výměný, odpadlo by rychlý nabíjení, jo, že by to bylo v těch nabíjecích stanicích, mohly by jich být spousta, jo, že bych prostě, teďko máte, mohlo by to být jako i na sídlišti, jo, přijedu, mám a baterka by mohla být jako pozemní dron, jo, že by to mělo svoji navigaci, vypadlo by to z auta, dojelo by to do nabíjecí stanice, tam by se vyměnili, changely bych, já bych přijel a měl bych ráno nastartováno. Jo. Ale vůbec jako nechápu, proč tato technologie se jako tím směrem to neuvádí. Jo, tenhle ten směr, jo, všechno jako ten prostě je to vaše, ve vašem autě a můžete si to dělat tohle a jako kolik lidí to bude kontrolovat. Teď ta elektroinstalace se normálně nekontroluje v barákách. Mě by zajímalo, kolik lidí si elektroinstalaci baráků nechá revidovat. Jo, a teď si jen tu baterku, jako. A teď si jen kolik těch mobilů, jako hoří, a je to skoro ta stejná baterka, akorát krapíte k většího výkonu. To je jako, to je tak nebezpečný, podle mě, to si, jako si myslím, že si zahmávají, jakoby, s ohněm, jo, že... Víte, oni počítají s tím, že těch elektroaut
stejně nebude jezdit tolik, jako jezdí teďkon těch aut na ty spalovací motory. Oni to i sami přiznávají. Jo, takže těch aut bude podstatně na těch silnicích i méně. Si to tímhle s tím třeba nekompenzují. Proto jsou obrovský tlaky na to, aby se teďkon rychle vlastně rozvíjeli a dovybudovávali ty různý vlakový spoje, auto, no hlavně vlaky teda, protože je to ekologický, ale i další. Vlastně všechno, co slouží k tomu, k té přepravě, k té hromadné přepravě, tak. Jo, takže jejich záměrem není nějak asi, nebo ne asi, ale já jsem o tom naprosto přesvědčený, udělat pro lidi tady bezpečný elektroauta, jako spíš jejich primárním záměrem je prostě to, aby ty lidi nahnali do veřejné dopravy a v podstatě je zbavili té mobility, nebo aspoň tu většinu. No já s tím souhlasím, jako do veřejné dopravy, s tím souhlasím, veřejná doprava. Ono už za socialismu se to dělalo, ale jako už komunisti věděli moc dobře, že prostě centralizovat je to k ničemu. Lepší je, aby lidi zůstali doma, to znamená na vesnici. Aby si na vesnici vypěstovali svoje jakoby potraviny, svoje maso, svoje jo, jako zeleninu a tak dále. A tu práci jim dovezli k nosu. Takže proto bylo oddělené pracoviště. Byla jedna fabrika, třeba například Modeta v Pelřimově, a tam měla v Hořebníku, v Cerekvi odloučené pracoviště a převážely se tam prostě věci jakoby nedodělané nebo z půly dodělané polotovary z jedných továrny do druhý. Jo, že lidi, nevozili se lidi do práce, ale práce za těma lidma. Jo, že už to prostě napadlo, že nemá smysl všechno dát do Pelřimu nebo do Jihlavy, aby všichni museli jezdit, aby si sváželi na každý den ráno nejlépe, nebo každý den na dvě směny, ale lepší bylo na dvě směny třeba, nebo na jednu směnu, aby zůstali v Hořebníku, aby zůstali v Cerekvi, aby prostě, když to bylo z Jihlavy, tak aby část zůstala i v Pelřimově, jo, takže to bylo pěkně takhle rozesetý po tom okrese, a ty lidi vlastně nemuseli ani dojíždět. A vlastně si okopávali, po práci si okopávali svoji zahrádku, byli spokojení, že nikam nemuseli chodit, protože tam měli svůj konzum, kam si koupili rohlíky chleba, když něco potřebovali většího, tak si to dali koupit do Plzimu nebo do Jihlavy. Co dneska? Konzum tam žádný není, protože se tam neuživí, protože když by tam chtěl někdo prodávat rohlík, dejme tomu, já teďkom řeknu jinou cifru, ale třeba za 3 koruny a v Kauflandu ji koupí za 2 koruny, tak lidi si z práce jdou, koupí si to v Kauflandu. Ale konzumu si to nekoupí. Takže tam zůstávají akorát důchodci a ty důchodci řeknou, hele, ty seš v práci, tak mi to kup taky. Takže co konzum, utřenost. A takhle to tam pomaloučku vymírá, že tam možná akorát v tom konzumu to nakoupí lufťáci, kteří si to zapomněli koupit cestou na venkov, že si velký nákup v Kaufu. Takže bohužel je to taková tvrdá realita, ale myslím si, že kdyby, ale to bylo všechno jakoby státní, jo, že prostě ten stát na to tlačil, já nevím, jak tu soukromou firmu chcete donutit, aby si to rozdělila tady na po okrese na 3 odloučené pracoviště. No, to taky nevím, ale každopádně ono té práce stejně, oni nepočítají s tím, že už bude tolik té práce, no. Ale je to dobrá otázka k zamyšlení. Dobře, já vám děkuju za zavolání, máme tady další telefonní hovor, tak ať se dostane na ostatní. Že nepředstavila. Pozdravuji tak. Vás, ať tam pána. Ano. Děkuju. Já jenom, kdyby jsme byli jednotní lidé, tak ten svět nevypadá tak, jak vypadá a byl by zachráněný. Já jinak nemusím jinýho říct, kdyby jsme měli ten rozum na správném místě, tak ten svět by byl v pořádku, ale to, co se tu děje, je všecko vina nás lidí. A proto máme to v rukou, měli bychom to fakticky zachráněné. Ale tady je faleš, že jo? Ano. Hodně falešné. A lidi potom dívají se na to, nechají to tak, koukají. A kdyby to bylo jednotné a ten rozum chytrej podle Boha, jsme byli už osvobození. A nic jiného říkat nebudu, protože víte, jaký ten svět je. Že si tady jeden
druhému lidi ubližují. Takže vás pozdravuji a držme se, aby se ten národ zbudil a opravdu si to zachránil a bylo by to hotovo. Raz, dva by to bylo hotové. Byl by krásný svět. Tak zatím, nashledanou. Tak jo, děkujeme. Děkujeme. Prosím? Děkujeme, Irenko, za zavolání. Taky nashledanou. Mějte se, naslyšenou. Tak, to byla paní Irena, co nám volala, takže děkujeme za zavolání a vrátíme se zpátky teďkon k té SMS-ce. Já ji teda ještě jednou přeštu. Zdravím k těm Němcům, že nám zastaví plyn, když nebude po jejich, tak kdyby naše vláda měla koule, tak řekne dobře, zavřete plyn, tak budete platit třeba 15 korun za kilowatt hodinu, anebo nebudete mít elektřinu vůbec. Zapomínají, že už nejsme přes 80 let, jejich protektorát super pořad, příhoda Bedřich. Tak, co na to říkáš? No super příspěvek, takhle by to mělo být, samozřejmě. Já bych řekl to takhle, jo, já bych řekl, milý Německo, když nám dokážeš prodávat teda šestkrát dráž plyn, než ho kupuješ, jo, tak my ti dodáme vlastně šestkrát dražší elektřinu, to znamená 7x6, takže 42 korun za kilowattu. A jestli chceš, tak se můžeš vrátit klidně do středověku, jo, a svítit svíčkama. Asi tak, jo, prostě opravdu jakoby na hrubej pytel, hrubá záplata. A pak, když nás někdo vydírá, nějaký tady, nějaký různý vznikající čtvrtý říše, já nevím co všechno, jo, tak prostě musíme se opravdu tomu bránit, nemůžeme zůstat nečinný, prostě nějaký paňáci, otloukánci prostě Evropy, jakoby kdy nějaký idiot prostě si tady jakoby na nás vyskakuje a my se tady prostě klaníme, jo, tady další banda vyžírků ve vládě prostě s Fialou v čele vysílá jakýsi nějaký furt signály někam, Bůh ví kam, jo, nevrací se mu vůbec nic a jakoby pro vlastní občany, tak v podstatě sám nic nevymyslí, jo, to je jako opravdu tristní, kam jsme se to dostali, jo, já s tím příspěvkem samozřejmě souhlasím, trochu se rozčílil, jo, protože při té představě, jak to tady funguje a co bychom my jako malá země ve střední Evropě dokázali. A opravdu jako věřme tomu, že my jsme takřka ve všem soběstační. My opravdu jsme, jakoby mohli bychom být nejlepší, ale ne, my se radši necháme prostě okrádat a ovládat prostě nějakou skupinou, jo, prostě zkorumpovaných politiků. A to je prostě neštěstí, naše neštěstí, opravdu. Hmm. No, neštěstí je to, že lidi právě si volí, já jsem to teďkon sledoval, já teďkon trošku odbočím. Já co mám reakce od lidí, kteří volili Fialu? No vždyť on je tak slušnej, on je tak uhlazený, on nás přeci bude dobře reprezentovat. A já se těch lidí ptám, prosím vás, dáte vy půlku svojeho platu tady nějakému německému občanovi jen tak zadarmo, jenom proto, abyste se u něj dobře prezentovali? Tak na mě kouká jak na blázna, jo, a já říkám, no protože přesně to vy si volíte. K čemu je mi tady nějaký panák, který se umí dobře reprezentovat před těma, kteří si z nás tady 30 let dělají srandu? Vezmou si tady, co jim skorumpovaní politici dovolí, rozeberou to tu, rozkradou to tady, ještě tady vydělávají na lidech a jako těm lidem je to asi stále, buď je jim to jedno, nebo já nevím prostě, v jaký to žijeme dneska jako společnosti, jo. Zůstává mi nad tím prostě rozum stát. Proto já mám radost, a to říkám upřímně, že jak teda ten Okamura a SPD, tak i spousta posluchačů prostě zjistila, že to Německo opravdu není pro Českou republiku žádná velká výhra. Protože znovu zopakuji, jestliže tady někdo mluví o tom, že závislost na Rusku se nám vymstí, tak já říkám, že už se nám dávno vymstila naše závislost jenom na Německu.
Takže proto já jsem rád, když lidé konečně vidí tu realitu takovou, jaká je. A jestli si někdo myslí, že Němci jsou nějaký dobráci, když mají plnou hubu ty jejich solidarity, tak Němci jsou ty poslední, kteří by byli s někým solidární. Ti dělají všechno proto, aby na tom vytěžili oni, a když ne vytěžili, tak aby aspoň dosáhli toho, aby bylo prostě po jejich, a to za každou cenu. Takže asi tak. Tak, Jirko, máš k tomuhle tomu možná něco ještě? No, tak jako já si představu solidaritu jinak, jako než že koupím za jednotku a prodám šestkrát tolik jako chudákovi. Jo. To je něco jako, že si tý hladovýmu nevěří a podobný takovýhle jakoby pořekadla, tak prostě na tohle to úplně jakoby sedí. Jo. Prostě, jo, nevím, no, prostě neumím to úplně popsat, jako jak bych to vyhodnotil, já si myslím, že jsme řekli toho jakoby spoustu, tak aby lidi pochopili, jako co se děje, jo, a otevřeli už trošku ty oči, jo, protože bohužel většina národa je v jakýmsi tranzu, vůbec jakoby, když s někým hovořím, tak v podstatě jako kdyby vůbec neposlouchal, jo? Jako kdyby byl opravdu v nějaký hypnóze, nevím, jestli teda z televize si prostě něco takového přivodím, nebo jo, nevím, jo, a prostě nevnímají, jako neřeší, říkají mávnou rukou, jo, prostě je to takový divný, no. No, je to divný, ale prostě je to tak, jak to je. A já jsem rád, když můžeme aspoň takhle s těm lidem trošičku ty, řekněme, ty informace podat i z jiný stránky. Tak, protože máme zhruba 10 minut do konce, tak já bych ještě ten kratoučkej příspěvek se vrátím k těm úrokovým sazbám, protože tady skutečně hrozí, že ta globální dluhová, jak se říká, hora, tak se zhroutí. Předpokládejme, že úrokové sazby by v Americe skutečně stouply na 3% nebo výš, a to se netýká jenom Ameriky. Co by to znamenalo pro zbytek světa? V první řadě nic dobrého. Splasknutí realitní bubliny v letech 2007 a 2008 ukázal, že nová dluhová krize v USA by se mohla velmi rychle přelít do Evropy a zbytku světa. V té době se americký trh s rizikovými hypotékami zhroutil, což uvrhlo některé velké věřitele, jako je Lehman Brothers, do bankrotu a svět do vážné finanční krize. Německá ekonomika, na kterou je ta česká navázaná, tehdy na více než rok sklouzla do recese. Ještě že máme naší českou korunu. Proč by tomu dnes s mnohem vyššími dluhy mělo být ale jinak? Globální dluhové břemeno je v současnosti kolem 300 bilionů dolarů, což je 370% celosvětového ekonomického výkonu. Rekordní úroveň jako u mnoha dalších čísel zmíněných v tomto článku. Úrok z těchto dluhů je rozhodujícím způsobem ovlivněn úrovní úrokových sazeb v USA. Dluhy, které bude nutné refinancovat v průběhu dalších let, jsou přímo ovlivněny. Podle hrubých odhadů se bavíme o úrovni 15 až 20 bilionů dolarů ročně. Dlužníky v rozvíjejících se a rozvojových zemích silně zadlužených v amerických dolarech mohou čekat těžké časy. A to je právě problém i Číny, protože Čína má, řekněme, těch dolarů obrovské množství. A pokud by, řekněme, šel teoreticky dolar do bankrotu, nebo by se něco prostě takového těžkého jako přihodilo, tak Čína by na tom taky velice tratila. Tak to jenom tak mimo řeč. Jakmile bude Evropská centrální banka, a to už se týká nás, nucena v úrokové politice dohnat Fed, dostanou se pod zvýšený tlak i přehřáté realitní trhy v Evropě a Německu, zejména ve velkých městech jako Frankfurt, Mnichov, Paříž, Amsterdam a podobně. Podle průzkumu skupiny K2S se úrokové náklady na financování větších komerčních nemovitostí v Německu již více než zdvojnásobily z přibližně 1% na více než 2%.
Problémem by se v Německu stala i závislost na exportu, a to je i naše závislost, protože my exportujeme do Německa a Německo exportuje potom dál, který tvoří kolem 50% německého HDP a USA jako nejdůležitější exportní trh. Pokud by americká ekonomika sklouzla do recese a stáhla s ní i globální ekonomiku, pak by Německo bylo jednou z nejvíce negativně postižených zemí. K tomu by se přidala akutní rizika v dodávkách energie v kontextu možného embarga na ruskou ropu a plyn. Tak, Jirko. No, kde začít? Kde skončit, jo? Protože to zvyšování těch úrokových sazeb, ono sice je logický, ale teď je otázka, do jaký míry a do jaký výše a jestli už není v podstatě pozdě. Já bych řekl, že jakoby úrokový sazby už by se zvedat neměly. Jo, zcela jako z toho důvodu, že vlastně jakoby ta inflace není způsobená primárně tím, že jsou levné peníze a lidé si můžou půjčovat. Ono samozřejmě levné peníze mají jako řadu výhod, jo. Nejenom teda jako, že to živí spekulanty, kteří prostě nakoupí a prodají, ať to jsou nemovitosti, protože na to ten kapitál třeba mají, jo. Ale na druhou stranu pomáhá to prostě k rozjezdům, podnikání, k rozjezdům, jakoby bydlení, jo, v podstatě k inovacím, investicím a tak dále, jo. Prostě ty levné peníze jsou prostě výhodný z mnoha důvodů, jo. Drahý peníze tohle to v podstatě jakoby zastaví, jo, a tím, že to vlastně zastaví, tak začnou vznikat nezávislé na tom další problémy, jo, to znamená, že jo, bude nedostupný bydlení, jo, lidé budou muset být opravdu v těch nájmech, nikdo nebude moct si zafinancovat a otevřít podnikání a tak dále, jo, takže zase na druhou stranu, byť to zpomalí inflaci, tak to povede stejnak jakoby v důsledku vlastně asi ke schudnutí prostě u části obyvatel. Mm. To prostě to je naprosto jasný. Mm-hmm. A je z toho nějaký východisko ven, ať teda ten pořad nějak třeba pozitivně uzavřem? No takhle, těch řešení je samozřejmě spousta. Já si myslím, že nějaký třeba jednání v rámci ekonomik mezi státy, tak by mělo probíhat nezávisle na válce. Jo? Mm-hmm. Tím chci říct, že není dobrý úplně uzavřít ekonomický vrátka. Jo? Nebavme se s Ruskem, nebudeme s ním kamarádi, vyhlásíme mu klidně válku v vozovkách, jo? Teď to myslím trošku sarkasticky. Jo? Je to prostě jedno, co se stane, ale na druhou stranu je potřeba prostě zajistit nějakým způsobem ten ekonomický oběh, jo, tak aby prostě tak, jako se nemáme radi, ale prostě tady mi dodej plyn, já ti dodám peníze a tím to prostě končí, jo, nemusíme se dál jako nějak, že jo, bavit, jo, a my nejsme účastníci války, takže já si myslím, že my bychom mohli klidně i ten nejenom obchod, ale i mír klidně zprostředkovat, ale bohužel tady proto není vůle. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak Jirko, a ještě na závěr, ty jsi chtěl posluchače pozvat na zítra někam, tak ještě máme 4 minuty do konce, tak ti dám prostor i proto. Tak teď jsi mě docela jakoby překvapil, protože takhle zítra se koná akce, je to vlastenecké setkání, bude probíhat teda přímo v Karlových Varech a od 11 hodin do 17 hodin v areálu u prodejny Norma v ulici Čankovská 55. Jo, je to v podstatě takový vlastenecký setkání. Těžko říct, kolik tam bude lidí, ale já předpokládám, že
poměrně dost, jo, protože ta akce je tak nějak jakoby veřejně známá a měli by na ní být zástupci jakoby mnohých politických stran. Jo. Nevím přesně jakoby kdo, jak, jo, ale budou tam probíhat formou diskuzí. Samozřejmě já tam budu taky se účastnit, takže pak, když by tam někdo měl společnou cestu, tak určitě se tam uvidíme. Po případě pokecáme, takže budu rád a těšit se, pokud někoho uvidím a jasně. Jak to proběhne. Takže, takže zítra na Čankovské 55 v Karlových Varech od 11 hodin do 17 hodin. Tak a mně nezbývá, než vás pozvat na příští středu k pravidelnému zpravodajskému pořadu Studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan. A děkuju vám, že jste s námi dneska vydrželi 3 hodiny. Jirko, tobě taky moc krát děkuju. A doufám, že se zítra třeba osobně uvidíme. Takže... Určitě jo, a doufám, že jo. Takže taky přeju hezký večer, děkuji všem a pěknou hezký víkend. Tak, pěknou dobrou noc všem a Jirko, tobě děkuju ještě jednou za to, že jsi přijal pozvání. Tak jo, taky. Měj se hezky zatím. Taky. Pěkný večer, ahoj. Ahoj.